Tak dobrý den, dámy a pánové, prosím vás už o klid. Vítám vás tady na další pátečnické přednášce. Jo, a ještě tady máme knihu. Zase můžete vyhrát knihu. Takže jsme se domlouvali tady s panem přednášícím, že to dáme za nejlepší otázku potom v diskuzi po přednášce. A tím se teda dostáváme k dnešní přednášce, takže mi dovolte, abych tady dneska mezi námi přivítal Jana Kozáka. Dobrý den. Dobrý den. Takže dobrý den. A já jsem teda rád, že jsme se tady dneska sešli. Jan Kozák je religionista z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. A dneska jsme se domluvili, že si povíme něco na téma, co to jsou mýty. Takže prosím, předávám slovo. Děkuju za milé uvedení. A já mám takovou úvodní otázku, ta se týká mojí doslyšnosti. Slyšíte mě i vy v nejzazších řadách? Kdyby ne, tak přelezte dopředu, jo? Tak jo. Tiše. Tak. Děkuju za tuto možnost tady k vám promluvit. A moje... Já tam dám už i tu úvodní stranu. Moje taková celoživotní fascinace, která se, řekněme, dětské fascinace a pubertální fascinace nakonec přelila v akademickou odbornost, tak je zájem o to, co jsou to mýty, jak mýty fungují, proč po tisíce a tisíce let lidé mýtům věřili, možná stále ještě věří, co jsou dnešní mýty, otázky tohoto typu. A vyrůstal jsem obklopený mytologií, zvláště pak mytologií spíš jiného typu, než třeba Bible nebo starý řecký mýty. Doma se nám povalovalo vždycky velké množství indických, čínských a keltských a germánských a tak dále mýtů. A čili tím jsem byl jaksi odkojený a prostě nemůžu, vlastně jsem se nezbavil do posud té základní otázky, jak to funguje, jak je to možné, že mýty po tisíce let byly tím nejvyšším, co kultury měly a řekněme, jak to, že jsou tak surreální? Mně vždycky na mýtech přišlo fascinující, že jsou tak divoký, že ta obrazivost mýtů je tak nerealistická. Tak ten kontrast té zřetelné nerealističnosti, lidi vždycky věděli, že když někomu uříznete hlavu, tak ta hlava pak nemůže ještě roky žít a mluvit a tak dále. To je naše každodenní zkušenost. Ale přesto mýty jsou plný obrazů typu mluvící hlava, jsou plný obrazů surreálního charakteru. Současně to byly ve většině kultur minulosti ty nejvyšší vyprávění, které kultury měly. Takže je to něco vlastně docela záhadného, ta síla mýtu současně s tou jejich podivuhodností. Tak a teď z jakého, odkud přicházím, řekněme, nebo o co se opírám, tak já se roky věnuju zkoumání mýtu, jednak v jedné konkrétní kulturní oblasti, to je náboženství starých Severanů, náboženství předkřesťanské Skandinávie. A na to téma, toto téma jsem teda konkrétně mytologii spojenou se severským bohem Odinem jsem zpracoval v monografii stejnojmenný. A potom mám i takový širší záběr k tématu mytologie obecně, co je to mýtus, jak funguje, a to je, tomu se věnuje právě ta kniha, kterou jste tady už viděli, a na níž velká část toho materiálu, co tady budu říkat, tak současně najdete v té knize. Tak, a teď bych chtěl konfrontovat jeden základní problém, kterýmu budeme celou dobu během věnování se nebo snaze pochopení mýtu čelit, a to je jistá propast, která zeje mezi dvěma slovy a
vlastně s tím spojenými dvěma koncepty. Ve staré řečtině existovaly dva výrazy, mýtos, logos. Obojí má nějaký překryv, obojí znamená v určitých kontextech prostě slovo, ale zároveň jsou to slova jiného typu. Tady ten rozdíl se napříč časem začal zvětšovat a vzniknul v podstatě fatální nebo zásadní protiklad vědy a mýtu. Věda smýšlí racionálně, smýšlí způsobem, který je velmi koherentní, konzistentní, přímočarým způsobem se vztahuje k faktům a tak dále. Mýtus nic z toho nedělá. Je to divoký myšlení jiného způsobu, jiný povahy, než prozaická, řekněme, instruktáž, racionální myšlení. A tak je potřeba si uvědomit, že tady existuje tady ten protiklad třeba podobnej, já nevím, bychom mohli říct, fašismu a libertariánství nebo něčemu takovému. Jo? A teď, kdybychom požádali, aby nám zapřísáhlý třeba pravičák vypovídal o tom, jak to mají ty na opačné straně, tak bychom se asi nedočkali úplně, jak to říct, úplně neskreslený zprávy. Jo? Čili my se vlastně pomocí, jako vědci, se pomocí logu, pomocí racionality, snažíme zmocňovat něčeho, co je samo definovaný svojí neslučitelností a extrémní vzdáleností od racionality. A tak nutně vzniká spousta problémů. Jo? Vzniká vlastně permanentní dezinterpretace. A já se tady tohohle toho budu dopouštět celou dobu mojí přednášky. Čili já tady budu prostě se snažit racionálně hovořit o mýtu a je to předem odsouzeno k neúspěchu. A když už to takhle víme, tak můžeme v klidu pokračovat. Jo? Tak. A naše taková jakoby povšechná, když se řekne slovo mýtus, takhle, já se tady nejdřív nějak pokusím vyrovnat s tím, co to mýtus je. Teda moje první otázka bude, co je to mýtus? A moje druhá otázka bude, ale co to je mýtus? Jo, nebo ale co je to mýtus? Takže budu mít tyhle ty dvě otázky. Jedna bude, co je to mýtus? A druhá, ale co je to mýtus? A takže ta první je vlastně něco jako definice, nebo co bychom si tak řekli, abychom vůbec věděli, co s tím máme dělat. Vy, kdo vrtáte trochu do vědy, tak víte, že podle toho, jak si věci definujete, tak vám často nakonec vyleze nějaká úplně, jako vylezou specifické výsledky, potřebujete k tomu specifické metody a tak dále. Čili na té základní úvodní definici, na tom, jak si věci vymezíte, tak to docela záleží, co z toho pak nakonec bude. Tak. A takový základní, naivní pojetí mýtu, tak jsou vlastně dvě věci. Jednak je to ten mýtus v tom nejobvyklejším slova smyslu, když se to učíte tak ve škole. A to jsou barvitý příběhy o řeckých, egyptských, severských, keltských a tak dále bozích. To je ta nejneproblematičtější, to si myslíme, že je teda ten základní význam. Většinou jsou to právě nějaký divoký věci, ty bohové se tam všelijak vražděj, množej, dějou se tam zázračné věci. To je jakoby neproblematická představa studenta základní školy o tom, co to jako má být mýtus. Kromě toho, v naší kultuře, když se podíváte do Google, tak daleko častější výskyt toho slova je spíš v tom jakoby novinářsko-každodenním použití, totiž v kontrastu mýty a fakta, nebo mýty a pravda. Tady máte třeba mýtus a pravdu o ovoci. Jo? Takže na jedné straně máte mýtus, ovoce je nejlepší desert. To je mýtus, přátelé. Jo? A pak máte pravdu, a to je
není dobré jíst ovoce jako, jako zákusek. Jo? Tak jenom, jak moc to slovo mýtus už je jako vyháknutý z nějakého, z toho, jak bychom ho pak mohli k něčemu použít. Že jo? Tady to je vlastně jenom kontrast k, a teď něčemu, jako pravda, fakta. Jo? Čili mýtus je prostě špatně. Je velice jednoduše. Tak. No. Jenomže jak je to s tím mýtem tak jednoduchý, tak máme tady severský mýtus o tom, jak o tom by nikdo nečo, to je podle to je ta základoškolská koncepce. Máme tady severský mýtus o tom, jak Bůh Thor bojuje s kosmickým hadem. A to je určitě mýtus, ne? Pak máme starořecký mýtus o tom, jak Zeus bojuje s Tyfonem. To je určitě mýtus. A pak máme příběh o tom, jak Harry Potter, hrdina nějaký extrémně populární fikce, bojuje s takovým velmi plazím způsobem, plazí formou majícím Voldemortem, tak to asi teda není mýtus, jo, přestože vlastně ten setting je velice podobný, pak tady máte nějakého Batmana bojujícího s Jokerem a kde to přesně končí, kde to začíná, to co je mýtus. Pak máme tady křesťanský model světa, řekněme, nějakou křesťanskou kosmologii, na vršku je ten Deus zářící, který tomu všemu vládne, jo, celý svět je pod ním, jeho vůle se naplňuje, jeho boží plán se realizuje. No a pak tady máte vedle toho zjevně George Sorose, který se svými chapadly objímá celý svět a jeho vůle se realizuje a jeho plán přichází ke slovu. Jedno z toho má být jako mytologie a druhý teda asi ne. Jo, vidíme zase, že ta hranice toho, co je mýtus, je velmi nepevná. A konkrétně těžko rozlišit. Jediný rozdíl je, že asi největší rozdíl je, že nevím o tom, že by existovaly chrámy a to nás vlastně netrápí. My religionisti víme, že spousta mýtů existuje bez toho, aniž by potřebovali odpovídající kult. Existuje velký množství mýtů, které prostě jsou vyprávěny jako mýty, vysvětlují to, jak funguje svět, vysvětlují to, jak vznikla nějaká společenská instituce a není potřeba, aby k tomu existoval odpovídající rituál. Čili konspirační teorie o George Sorosovi, případně židovský kabale ovládající svět, je prostě mytologická představa, akorát my se o tom tímto způsobem obvykle nebavíme. Zrovna tak souboj hrdiny s hadem, který hrdina tím soubojem s hadem zachrání svět, tak je mytologická představa, toho hada nazýváme Jormungandr nebo Voldemort. Jo? Čili musíme to svoje pojetí mytologie trochu cizelovat. Není možný si myslet, že mýty jsou jenom příběhy, kde vystupují explicitně nazvaní bohové, kteří mají nějaký kult. Základní otázka, kterou bych si chtěl během celé přednášky klást a která mě pronásleduje vlastně již mnoho let a myslím si, že je velice užitečná k tomu, abychom zkusili k tomu, abychom se k mýtům dokázali nějak pozorně vztáhnout, tak je otázka teda sformulovaná tady. Jsme tak výjimeční? Co tím myslím? Po tisíce let, kam až sahá paměť, kam až sahá historie, to znamená k nejstarším písemným památkám, předpokládáme, že ještě daleko dál, že tak daleko, jak můžeme stopovat člověka v jeho současné formě, lidi žili obklopený mytologií. Až do roku, začátek osvícenství, nebo i tam ještě pořád byli všichni křesťani, tak ještě kousek, jo. Takže posledních 200 let najednou je radikálně odlišných od všeho, co bylo předtím. Jo? Jenom my, co teďka žijeme, tak jsme
rozumní, nemitičtí, všechny ostatní kultury minulosti, všechny jiné kultury než naše, věří v mýty, jenom my ne. Jo? Tak, jak asi je to pravděpodobné, že to takhle je? Já si myslím, že hodně málo. Já bych tomu dal, nevím, číslo tomu nedokážu dát, ale vsadím svoje nepříliš drahé boty, že nejsme odlišní od kultur minulosti. My jsme na tom úplně stejně. Akorát tam funguje jedna taková zvláštní dynamika. Každá kultura má tendenci považovat sama sebe za my nevěříme v mýty, oni věří v mýty. To je taková základní věc. Jo? Mýty jsou vždycky příběhy jiných lidí, než jsme my. Uvnitř jedné kultury to většinou bývá tak, že nějaký elitní sociální stratum, například filozofové, vědci a podobně, považují zbytek kultury za barbary, který věří v mýtům, a potom taky všechny ostatní kultury za barbary, který věří mýtům, jenom oni mýtům nevěří. A takhle to jako bylo velmi často napříč dějinama. To samé, každá fungující ideologie se zdá být neviditelnou, takže když si vezmeme středověk v době funkční křesťanské kosmologie, tak to taky bylo tak, že mýty mají ostatní národy, zatímco naše křesťanství je samozřejmě to, jak svět doopravdy je a jak doopravdy funguje. My jsme tenhle postoj vlastně z křesťanství zdědili. Dá se říct, že historicky vzato je naše sekulární společnost křesťanství minus Bůh. Jo? Takže ta kulturní výjimečnost, kterou samo křesťanství taky zdědilo z části z judaismu, z části je to přirozená z římský říši, ale z části to je prostě přirozená věc, patří celkem typická u řady kultur, je ta představa, že právě my to máme jinak. Takže já budu pracovat celou dobu s premisou, těžko se to dá, já nevím, pokud vás napadají nějaký falzifikační experimenty, jo, já budu pracovat s premisou, že s premisou kontinuity. To znamená, že naše kultura to nemá o moc jinak, než to měly kultury minulosti. Pokud to má nějak jinak, podíváme se na to v závěru přednášky, kde se budu věnovat moderní mytologii, aspoň náznaku. A teď teda, aby jsem nechodil jenom kolem horké kaše a dal vám taky nějaká ta soustíčka, tak nejdřív vám dám definici Clifforda Geertse, která se týká náboženství jako takového. A potom definici sociálního mýtu Gerarda Boucharda, která to není definice, tady to je mými slovy převyprávěný, jak to Bouchard pojímá. Takže teď jenom si přečteme to je taková slavná definice náboženství od Geertse. Religion is a system of symbols which act to establish powerful, pervasive and long-lasting moods and motivations in men by formulating conceptions of a general order of existence and clothing these conceptions with such an aura of factuality that the moods and motivations seem uniquely realistic. Takže jo, je to jsou to silný, všepronikající, dlouhotrvající nějaký postoje, motivace, který je to konstrukce nějakého obecného řádu, který je zahalený takovou mírou faktuality, že dělá z těchto těch postojů, nálad, motivací, že činí jedinečně realistickými. A Gerard Bouchard, zase moje shrnutí, mýtus je podle něj rozšířená víra nebo myšlenka, která se nemusí zakládat na skutečnosti, ale hraje důležitou roli při utváření společenských norem, hodnot a postojů a má vliv na lidské jednání, na étos. Mýty mohou být udržovány různými prostředky, například prostřednictvím populární kultury, náboženských institucí, politického diskurzu a historických vyprávění. Nejsou nutně nepravdivé, to je důležitý, ale mohou být velmi zjednodušené nebo zkreslené, aby sloužily určitým sociálním nebo politickým cílům.
Co chybí? Co byste možná čekali v definici náboženství nebo v definici mýtu a není ani v jednom z těchto dvou textů? Jo. Tak. A prostě představa, že náboženství musí obsahovat Boha nebo bohy, to je takový jako 19. století, a to samý se týká mýtu. Důležitý je, že jsou to, a teď já to zkusím shrnout, mýty jsou posvátná vyprávění. Je to nějaký vyprávění, který má vysoký status. A teďka, co je myšleno tím posvátným, můžou to být různý věci. Někdy to je posvátná věc vyloženě ve smyslu, na to se nesmí sáhnout. Někdy to je posvátný ve smyslu, že to je fascinující. To znamená, lidi mají tendenci to pořád opakovat, myslet na to, nějak se tomu věnovat. Fascinuje je to, jo? Převlíkají se za to, hrajou to v divadelních hrách prostě, jo? V tomto smyslu je to přitažlivý anebo odpudivý. Může to být i odpudivý, že jo? Ty třeba konspirační teorie mají tuhle tu kvalitu, jakože, že lidi jim buď jako hrozně je žerou, anebo je hrozně nenávidějí. Je tam taková tato ambivalence toho, že je to prostě přitažlivý, odpudivý, má to v sobě tuhle tu zvláštní sílu. Podstatné je, že s námi hýbou. Když to s námi hýbe, je v tom nějaká kvalita mytická. Oslovuje to naše emoce. A taky nějakou naší existenciální stránku. Tím chci říct, týká se to, vypovídá to nějak o tom, oslovuje to něco v nás, takový to, co když jdete po ulici nebo se zarazíte a řeknete, já žiju, já jsem naživu. Aha, co to znamená? Jo? Takový ten moment toho uvědomění, že jsme na světě, nebo takhle. Takovou tuto, já to neumím popsat, ono to nejde moc dát do slov, jo? Ale takováhle nějaká jako existenciální věc je v tom často přítomná. Ale oslovuje to i naše nevědomí. Častokrát ty lidi mají tendenci posílat dál nějaký obrazy, nějaký storky, nějaký vyprávění. A sami pořádně nevědí proč, jenom jim to přijde hrozně zajímavý. Jo? Můžeme se bavit pak o tom proč, ale jedna z rozšířených teorií je, že to prostě nějakým způsobem oslovuje některé stránky naší bytosti, které nepatří do vědomí. Má nějakou kolektivní nevědomou komponentu. Dodávají hlubší smysl a orientaci v životě, velice často. No, jedna z nepochybných funkcí mýtu je člověku prostě poskytnout to, co je pevný, nějaký střed, a od něj se pak šíří možnost nějakého kompasu etického. Zakládají životní motivace, hodnoty, jednání. A já k tomu dodávám, že často si týkají něčeho, co úplně nevíme. Co je v polostínu. Jo, my tenhle ten typ věcí nemáme moc rádi, zvlášť nepatří do vědy, že jo. Ve vědě chceme, aby to, co předkládám, tak aby bylo racionální ze všech stran, aby to bylo vidět, abych to dokázal demonstrovat, aby se to dalo předat a aby to ta věc byla prostě explicitní. V mýtu jsou přítomní i nějaký implicitní poloneviditelné roviny, které se prostě projevují tou zvláštní iracionalitou toho, jak mýtus často vypadá. Teď, když jsem tak už narazil na to, že mýtus, jo, když jsem tady uváděl ty konspirační teorie, když jsem tady uváděl popkulturní mýty typu ty hrdinský příběhy, které hýbou celý světem a vydělávají biliony korun, tak pak je tady zajímavá rovina toho, že jak tam Bouchard říká, že mýty, no, jak to je s tím vztahem, no, nemusí být založený, můžou být založený na faktech. Tak tady mám dva případy mytologie, která v kultuře funguje myticky, ale je založená na faktech. Jedno je prostě Darwinova teorie, která normálně funguje jako vědecká teorie, proměňuje se, adaptuje se, rozvíjí se a tak dále, ale zároveň vytváří ve společnosti určitý vyprávění. To vyprávění vidíme, když si pustíme telku a tam jede jeden ze stovek britských seriálů, který vypráví o tom, že příroda je boj o přežití. Vy musíte prostě pořád jenom sápat, rdousit a kdo to zvládne, tak ten je dobrý a kdo to nezvládne, ten není dobrý. Jo? A tohle
je strašně jakoby zjednodušující, že jo, ne, v nějakém smyslu dezinterpretující, ale je to nějaká energie, která v tom darwinovském narrativu je přítomná a je to něco, že jo, dneska přichází spousta hlasů, která říká, že spousta toho, co se děje v přírodě, je o nějakých všelijakých symbiózách, kooperacích, že to je daleko složitější, ale tohleto, tahleta éra, tohleto vyprávění o tom věčném souboji a o tom, že ty většinou to byly, jsou takový ty, jak ta kořist se snaží uprchnout a teď ten dravec jí tam se snaží dostihnout a tak, tak ono to jako jde ruku v ruce s nějakýma společenskýma jevama západní společnosti. Není náhoda, že Darwin přišel na tu svoji teorii v době raného rozpuku v Británii, prostě jako kapitalismu vlastně rozvíjejícího se. Takže ta společenská soutěž, ta společenská kompetice, soutěž o přežití je vlastně nějaký myšlenkový model, který se mu tak nějak jako pomohl v tom, aby rozpoznal v přírodě podobné jevy. A potom zpětně to informuje naší společnost. Já teď v podstatě to si necucám z palce, to si jenom tak zacituju tady bokem, že jo, Stanislava Komárka, který tomu říká teda sociomorfní modelování, totiž to, že vlastně naše společnost nám poskytuje vzorce myšlení, kterými pak nacházíme v přírodě například. A je tam ta dualita toho, že zatím je nějaká poctivá věda, ale ve společnosti, v médiích, v tom, jak se to promítá do popkultury, do lidského myšlení, do lidských názorů, do politických postojů a tak dále, tak to už bych nazval mytologie. Jo? Je to prostě mytologie soupeření o přežití. A druhá taková skupina, která taky je založena na nějakých vědeckých, na reální vědě, ale současně získává mytologickou dimenzi, tak je téma klimatický apokalypsy a environmentalismu. Jo? Zatímco je nepopiratelný, že dochází k ztrátě biodiverzity, že stoupá teplota, dochází ke změně klimatu, já to nic z toho nechci rozporovat, ale zároveň v kultuře to začíná fungovat svým vlastním způsobem. Jo? Pojí se to s nějakýma představama o posvátnosti přírody, o posvátnosti toho, jak vnímáme, jakmile je na něčem napsáno, že je něco organic nebo natural, jo? Tak to získává jakousi magickou moc. Je to napojený na přírodní, na svatost přírody. My ty věci chceme, mají vyšší náboj. Jo, příroda, výlety do přírody, to je věc, která vznikla v 19. století. V podstatě příroda jakožto národní parky, jakožto vlastně svatyně, který člověk navštěvuje, aby se dostal do kontaktu s neskaženou přírodou před tím, než došlo k pádu, do hříchu, do toho, čemu říkáme civilizace, jo? Tak to je vlastně součást modelu světa, který je na pozadí dnešního environmentalismu. A je spousta lidí, který, nebo tak já vám tady řeknu jednoho konkrétního badatele, jehož knihu jsem vám tam šoupnul, Bron Taylor, který se domnívá, že skutečně tomu tak je, říká tomu Dark Green Religion, tmavě zelené náboženství, a fandí tomu. Jo? Jeho teze je taková, že prostě podívejte, to, co se stalo s naší civilizací, je výsledek vlastně křesťanského světonázoru, totiž tato příroda je nám dána k tomu, abychom s ní nakládali, prostě je to stvořený pro nás, pro lidi, čili náboženství je na pozadí toho, co se děje dneska s přírodou, a jistě to musí být zase náboženství, ale jinýho typu, který nás od toho zachrání. Takže prostě příroda vpřed, jo? Posvátná příroda a tak dále. To jsou extrémnější polohy něčeho, co v naší kultuře zažíváme jako nějaký takový mytický vyprávění. Přichází konec světa, klimatická apokalypsa. Tamhle už chvíli byly na letní hodiny, které odpočítávaly příchod nějakého zlomu. Jo, pamatujete si, že to je zase jako jedna docela obvyklá konstanta lidské kultury, toto očekávání konců. Buď to očekáváte převibrování, nebo očekáváte prostě přistání nějakých mimozemšťanů, nebo
nebo prostě druhý příchod Kristův, a nebo očekáváte například v 60. letech docela často jste potkali knihy, které tvrdili na základě tehdejších velmi asi solidních propočtů, že psalo se tam v roce 75 bude země, už tady budeme žít jenom v troskách, budeme tak přemnožený, že svět, jak ho známe, skončí. Jo? To se prostě to jenom pár let dopředu. Důležitý u těch apokalyptických očekávání je, že aby to byla ta poctivá apokalypsa, tak to musí být vždycky jenom pár let. Jo? Pokud máte nějaký horizonty typu 200-300 let, tak to nikoho netrápí. Že? Takže musí to být vždycky 7 let nebo 8 let. Jo? To jsou docela takový solidní vzdálenosti, ve kterých to není tak blízko, aby to hnedka se ukázalo, že to tak nebude, ale je to dost blízko na to, aby to lidi nějakým způsobem rozhejbalo. Čili to je jenom k tomuhle tomu, jo? Že je vlastně hrozně těžký pracovat s tím, že nějaká reálná věda přichází s nějakýma reálnýma měřeníma, ale my lidi na to reagujeme tak, že se nám to napojuje na prastarý mytologický vzorce, který si sebou neseme, který máme, nevím, v podvědomí, v psyché, v kognitivním aparátu, jak to nazvete, a ty vlastně začnou tu věc transformovat do mýtu. A já zase neříkám, že to je jako nutně špatně, to je něco, co se vlastně permanentně děje. Tak, teď uděláme krok zpátky a jdeme na klasický mýty, to znamená taková ta neproblematická oblast, kterou jsem na začátku vymezil, totiž mýty starých národů, Keltové, Germáni, Indové, Římané, Číňané. Jo? A to je to, co pod mýtem obvykle rozumíme a bude to pro nás nějaká přípravka k tomu, aby jsme skočili potom zase naspátek do současnosti v závěru přednášky, ale přeci jenom předpokládal jsem, že, nebo domnívám se, že bylo by škoda, kdybychom se tady dneska nepobavili taky o mýtech, jak jsou obvykle chápaný. Takže pojďme na to. Kromě toho, že si tady představíme několik mýtů prostě klasického ražení, tak vám se tady taky pokusím představit některé aspekty toho, jak je jazyk mýtů konstituovaný, aby to prostě nebylo jenom surreálno, aby to nebyl jenom chaos, tak některé základní stavební bloky si tady ukážeme. Takže klasické mýty jsou velmi často surreální. Jo, máte tady třeba indický mýtus o tom, jak Višnu byl rybou, vyrostl do obří podoby a zachránil Manua během potopy. Řada mýtů obsahuje bytosti. Hodně často v mýtech najdeme bytosti, které jsou nějakým způsobem hybridní kombinací zvířat, lidí. Že jo, sami si dokážete představit, že jaký jednorožce, lidi s hadíma nohama, mantichoris, kombinace celé řady zvířat. Jo. Velmi častým prvkem mýtu jsou metamorfózy. Ovidiovo dílo, že jo, celý je nazvaný Metamorfózy a je to série, vlastně je to ohromná sbírka většiny mýtů, protože téměř v každém mýtu najdeme nějakou metamorfózu, to je taky něco, co se v přírodě děje jenom ve velmi vymezených oblastech. Jo, v mýtu se to děje skoro pořád. Nějaká transformace. Proč? Jo? Proč tam jsou ty kombinace těch zvířat slepený dohromady? Proč tam jsou transformace? Proč tam jsou věci, které překračují nějak normy fungování našeho světa? To jsou některé proč. Další proč je, napříč kulturama se objevují zas a znovu ty též vzorce a ty též obrazy. Například tady máte pár obrázků na téma potopa. To je něco, co najdeme transkulturně. Další věci transkulturní, to je ten souboj hada, hrdiny s hadem, nebo nějakou takovouhle prostě démonickou postavou. Zajímavá mytologie je spojená s labyrintem. Motiv labyrintu najdeme napříč celým světem a je s tím spojená velice, velice pozoruhodná mytologie. Je toho prostě spousta, sestupy do podsvětí a tak dále. Proč? Tak, lidi si lámali hlavu s tím, proč to takhle je,
A já vám nejdřív představím to, co jsem nazval ve svojí knize tuhomyslné výklady. A jak vidíte, vymezuju se proti tomu s jistou distancí. A to záměrně, protože tak, kdybych byl ke všemu úplně tolerantní, tak už bych to s tou tolerancí přehánil. Takže jsem se rozhodl tak to mít lehce netolerantní. Ale je to jako láskyplná netolerance. Jo? Já si vlastně cením těch autorů, kteří k tomu přistupovali takhle, udělali furu dobrý práce, ale je potřeba už tam nezůstávat. A já vám tady, myslím, že jsem to hezky napsal v té knize, tak vám to přečtu, jak je to v ní. Jo? Takže to jsou výklady, které byly, no, řada z nich se týká 19. století, to je ten koloniální antropolog, první polovina 20. století, Marx je taky 19. století a kognitiva je současná, kognitiva taky, všechny ty polohy můžou být relativně, všechny ty polohy mají i velmi sofistikované formy, i velmi nesofistikované formy a já vám tady převedu spíš takovou lehkou parodii, takže vězte, že ani já nejsem nějak zvlášť objektivní člověk. Koloniální antropolog říká, oni věří v mýty, protože jsou primitivové a ještě, na rozdíl od nás, nepoznali vědeckou pravdu. Je to podobné, jako když děti věří pohádkám. Jedná se o projev vývojové nezralosti a duševní podřadnosti divochů, kteří nedokáží odlišovat duševní stavy a psychické asociace od objektivních daností vnějšího světa, říká koloniální antropolog. Je tam taková rozkošná, že jo, nadřazenost z toho cítit a je to něco, co vlastně řada z nás, když nad tím nepřemýšlí, tak implicitně tam má. Jo? A pak tam ještě řada z nás implicitně má tu s tím propojenou teorii, kterou jsem tady nazval Savage Philosopher nebo Primitive Philosopher, což teda koloniální antropologové taky docházeli k těmto závěrům a ty měli takovou představu, jakože, no, ono to, ty mýty jsou nesmysl, ale když budeme trochu empatičtí a představíme si, že my žijeme v těchto těch prostě primitivních podmínkách, ale stejně jsme tak chytrý, jako jsem třeba já tady, já nevím, Fraser nebo tak, tak já si představím sám sebe, že tam jsem a teď přemýšlím o tom, jak vysvětlit přírodu. A teď, jak to teda vymyslíme? No tak ten blesk udeří, to je zvláštní, tak to asi někdo musí být toho autorem, zamysleme se, podrobáme se na hlavě, aha, tak tam v mracích musí být nějaká osoba a takhle jakoby vytváří takovou jako jednoduchou teorii toho, která vysvětluje věci. Jo? To je mimochodem to, myslím si, jak mně bylo kdysi dávno vysvětlovaný, jak vznikají mýty na základní škole. Tato ta koncepce takový. No oni nevěděli nic lepšího, oni si to takhle museli vymyslet. Tak. Freudian má trochu jiný pohled. Lidé věří v mýty podobně jako psychiatričtí pacienti věří v bludy. Je pro ně psychologicky únosnější věřit v to, že svět je řízen záměry otcovských a mateřských postav bohů, než čelit dospělé realitě, kterou si řídíme sami. Jo? Prostě je to nějaká kompenzační fantazie, prostě od malička, že to formativní období, jsme děti, nad námi jsou tatínek a maminka, a teď ty nám určují, jak věci jsou a pak teda vyrosteme a furt nám v hlavě zůstane tenhle ten vzorec, že nad náma někde musí být nějaký tatínek a maminka, akorát teďka už tam teda reálně nikdo není, tak si tam zaprojikujeme ty božské postavy. Freud to má teda ještě složitější, já jsem tady schválně zjednodušil, ale to je taky něco, co to mi kdysi dávno, myslím, říkal děda tohle z tu teorii. Jo, když mě bylo, nevím, 7 a ptal jsem se ho na věci, tak mi říkal, že takhle to je. Tak, marxista. Mýty jsou nástroj promyšlené propagandy řízené kněžími. Jejím účelem je indoktrinovat kmen či společnost takovým obrazem světa, který legitimizuje společenský status quo a slibuje odměnu za jejich dřinu a poslušnost, jako odměnu za jejich poslušnost zcela smyšlené hodnoty, požehnání, spásu, zatímco reálné hodnoty vyprodukované těmito lidmi konzumují kněží a náčelníci. To
Což jakoby, přiznejme si, je na tom kus pravdy. Jo? Ale zároveň je to velká redukce. Náboženství samozřejmě hold vždycky tak trochu kolaborovalo s mocenskými strukturami, z toho se nedá úplně vyvíknout, ale zároveň, když sledujeme jeho, jak to říct, grassroots vznik, tak vidíme, že to je něco, co vzniká skutečně spontánně. Tu někdo je inspirovaný bard, tu někdo, nevím, se setká s nějakým andělem nebo svatým nebo někým, podává o tom zprávu. Ono to samo roste, že jo? Pak to někdo nějak použije, to o tom není sporu, jo? Ale to, že by to byl jediný důvod existence těch věcí, jistě i bez této exploatace by náboženství nějakým způsobem spontánně vznikalo a existovalo, čili to není jistě poslední vysvětlení, třeba že to postihuje. Ostatně každá z těch věcí postihuje, má v sobě zrnko pravdy. No a kognitivec to je vlastně současná škola, já ji teď trochu zjednodušuju a paroduju a jsem ochoten se o tom s vámi pak diskutovat. Lidé věří v mýty, protože mozek se vyvinul tak, aby například preventivně rozpoznával všude osoby, tedy personifikoval jevy a připisoval jim záměrnost, což se ukázalo být evoluční výhodou. Náboženství je zkrátka něco jako optická iluze, vidíme v mracích tváře a zvířata, vedlejší produkt fungování našeho kognitivního aparátu. Zatímco náboženští lidé věří, že tvář v mracích je reálná bytost, my vědci tvář v mraku možná zahlédneme také, ale bezpečně víme, že je to jen produkt našeho mozku. Jo? To dává smysl, tohle ten výklad přeci. Tak my lidé, že jo, máme tendenci rozpoznávat všude vzory, hodí se nám to z evolučního hlediska, když prostě se lekneme, že je v keři tygr a uskočíme a žádný tygr tam nebyl, tak pořád se nám nic nestalo, zatímco když tam tygr byl a uskočili jsme, tak nás nezakousl tygr a předali jsme svoje geny dál. Ergo, jo, to má to svoji zase logiku, stejně jako ten Marx a ten Freud a tak dále, všichni mají svoji logiku, ale jsou to výklady, které jsou vlastně reduktivní. Jakmile byste na ně přistoupili, tak vám z toho náboženství už moc nezbyde. U toho Marxe vám z toho zbyde jenom souboj o moc a propaganda z vrchu, což když potkáváte reální náboženský lidi, tak spousta z nich tímhletím prostě nežije. Jako něco v nich, dějou se tam nějaké jako o dost jiné procesy, než jenom boj o moc. To samé v případě toho Freudiana je nepochybný, že pro spoustu lidí náboženství dává nějaký rámec útěchy. Je tam, jako já samozřejmě nepatřím do žádné církve, nejsem věřící v nic, co by se dalo popsat lidskými slovy, takže já třeba taky mám někdy tendenci nahlížet na lidi, kteří jako skutečně, jak to říct, konfesijně věřejí v něco, že možná používají nějakou berličku nebo něco takového, místo toho, aby čelili existenciální úzkosti v její čiré formě, jo. Ale ne, je tam rozhodně víc, než jenom tahleta jako psychologická berlička, tím se to nedá zcela vysvětlit. Konec konců velké množství náboženských obrazů jsou, řekl bych, daleko za hranicí toho vzbuzovat obyčejnou úzkost, vzbuzují jakousi nadúzkost, čili tím se to taky nedá vysvětlit, že by to byla jenom takováhle berlička, jo. Takový prostě klasický protestantismus je skutečně, jako není, to není nečiní člověka úplně šťastným v tomto světě. Takže, no, euhemerismus je jedna z nejrozšířenějších výkladů, který já jsem dal k tuhomyslným výkladům, protože se ten mýtus trochu rozpustí, ale vlastně je to kategorie sama o sobě a je to docela zajímavá věc, kterou člověk často potkává, pokud čte knihy, které se snaží z hlediska třeba popularizujícího vědce nebo historika vyložit nějakou mytickou tradici. Co udělal Euhemeros z Messény, je, že kdysi dávno tedy napsal spis, který nazval Hier Anagraphe, svatý nápis, a tam říká, že teda existuje nápis, na kterém se
Zeus a spol. Dává vědět, že ve skutečnosti bohové nejsou, že kdysi, že jsou jenom velice slavnými lidmi, historicky vládci nějakých zemí, a že akorát protože byli velice schopní a úspěšní a vykonali spoustu slavných činů, tak jejich pověst šla od úst k ústům a touto formou, řekněme, tichý pošty, tak jejich, jo, když ulovíte rybu, tak ukážete takhle, když to říkáte po druhý, tak ukážete takhle, když kamarád říká, že vy jste ulovili, tak ukážete takovouhle rybu, a tímhle tou metodou nakonec z toho vznikne ten Leviatan. Jo? A takže to vlastně říká Euhemeros, a zase je na tom zrno pravdy. Jo? Reálně jako folkloristi, antropologové, kteří sledují řadu lokálních kultur, tak prostě se velmi často stane, že z nějaký úplně obyčejný historky nějaký třeba vojín odmítne jít se nechat naverbovat, uteče, žije někde v lesích, a za chvíli je z toho vyprávění o únosu rusalkama a o prostě nějaký lásce, která překračuje smrt a tak dále, a přitom to byl jenom chlapík, který se nechtěl nechat naverbovat. Jo? A někdy se to může stát i v rámci několika let, či i kratší doby. Že jo? Tak sami víme, jak rychle se z věcí stávají fámy, případně konspirační teorie, to může být za týden. Jo? Čili tohle je efekt, který určitě funguje. Na druhou stranu, on nám vlastně, jo, čili autoři, kteří praktikují euhemerismus, jsou autoři, kteří chtějí nám vysvětlit mýty tím, že odhalí jejich historické jádro. Jo? To je takový to. Tak pojďme zjistit, co je na tom pravdy. A teď zjistíte, jo, tak třeba často bývá tímto způsobem analyzovaný mýtus nebo legenda o králi Artušovi. A tam se dozvíte, že teda ve skutečnosti to byl nějaký římský vojevůdce Artorius, který vlastně žil docela obyčejným životem římského vojevůdce v době pomalu se rozpadající římský říše. Tam někde naverboval nějaký sarmaty, někde tam s nima něco dobýval, pak umřel. Jo? A všechno to, kvůli čemu si pamatujeme Artuše, kulatý stůl, Excalibur, paní z jezera, čaroděj Merlin, nic z toho tam není. Je to prostě jenom nějaký, jo, čili evidentně historický jádro mýtu není pointa toho, proč ten mýtus existuje. Jo? Ten mýtus je vlastně něco, co se, a já používám ve své knize metaforu perlorodky, jo? Bordel spadne do perlorodky a začne se postupně, on ji dráždí nějakým způsobem a začne se obalovat něčím hrozně krásným. Jo? A když byste rozsekali tu perlu, abyste se dostali k tomu zrnku prachu, co tam, nebo prostě písku, co tam původně spadlo, tak jste akorát zničili perlu a vlastně nic zajímavého jste se o tom mýtu nedozvěděli. Ten mýtus je něco, co vzniká tím nabalováním a co tou perlorodkou, nebo jako tím živočichem, který to vytváří, není nic jiného než lidská kultura, která v sobě obsahuje nějaký jako latentní obsahy, které se začnou pak najednou vylučovat, materializovat kolem toho jádra, a ty jsou zajímavý. To je to, co ten mýtus přináší. Čili mě vlastně zajímá ne to, z čeho vzniknul, ale kam by se ještě chvíli mohl rozvíjet, kdyby, jo, jakože mě by zajímala ta budoucnost, třeba konkrétně u toho Artušovského, tak my ho máme, on si dál žije, že jo, filmová zpracování, různý, já nevím co, Artušovský, Taroty, whatever, to si žije svým způsobem. Ale jenom k tomu euhemerismu, že to odhalení historického jádra mýtu většinou míjí pointu toho, co ten mýtus tam, on se tam začíná teprve rodit, on se začíná teprve desublimovat, jo, čili spouštěcí, jo, spouštěcí, to je podobný, jako když se vám, jo, spíte, sníte a venku projede auto. A ono se vám to do toho snu dostane a spustí vám to nějakou věc prostě. Spustí vám to třeba, že, já nevím, podzemí vás honí takový ten vrtací stroj
a něco. A teď, ale teď, když pak se nad tím snem zamyslíte, tak on ten sen vlastně říká docela zajímavé věci o vašem životě, o vašich úzkostech, o tom, o vaší vnitřní symbolice. Teď tam se v tom snu určitě, když jste prchali před tím vrtákem, tak tam, já nevím, se objevila nějaká otcovská postava, něco, a teď vám něco říká a tak. A to, že zjistíte, že příčinou toho snu, v uvozovkách příčinou bylo to ten vrčení toho motoru, co projelo auto kolem, tak vůbec neobjasňuje ty jevy, které se objevily v tom snu, ty naopak se rostou z vás, z vaší psychiky, a je zajímavý se pokusit si nějak vyložit s ohledem na vaše životní zkušenosti, nikoliv s ohledem na tu v uvozovkách příčinu. Tak. Potom se další moudří lidé, již od antiky teda, je třeba říct, tohle to sahá skutečně do dávné minulosti, se snaží vykládat tu nejasnost toho mýtu několika alegorickýma metodama. Jedno je morální alegorie. To si vezmete příběhy o Diovi a Héře, o Afrodítě a Áreovi a pojímáte je jako příběhy lidských ctností a nectností, jako vlastně jako ilustraci buď naší jako nějaký jako morální stránky nebo nějaký psychologický stránky, že jsou to vlastně ty lidské vlastnosti, jo, že Ares je nějaká agresivita, Afrodite je nějaká vilnost, já nevím, jo, prostě Hermes je nějaká schytralost, a to jsou ty, vlastně tyhle ty lidské vlastnosti, které pak interagujou, a o tom to je. Nebo to chápete jako společenskou alegorii. Totiž, že vlastně jsou to společenský stavy, že když se hádá, já nevím, Thor s Odinem, tak je to vlastně taková skrytá hádka sedláků s jarlama nebo sedláků s básníkama. A o tom to je. Jo? A nebo přírodní alegorie. To jest, že ve skutečnosti ty mýty jsou nějak jako tak opentleně a zosobněně ve skutečnosti přírodní děje, takže já nevím, oheň a voda, jo, nějaká prostě, že, nebo že nějak vysvětlujou přírodní děje. Jo. Tak a všechny tyhle ty už antické teorie se nakonec, nebo alegorické výklady se nakonec promítají do relativně moderních výkladů, tak třeba antropolog, takový jako lidi věnující se sociálně antropologickým otázkám, tak velice často pak chápou mýty různých národů, jakože odrážejí tu jejich společenskou realitu. Jo, že, se, že prostě bez toho, bez poznání té společnosti vlastně moc nechápete, jak ty mýty fungují. Záměrný problém, základní problém v tom, abychom vzali vážně alegorické výklady, to, že by mýty měly být alegorie, je to, že alegorie potřebuje záměrný kódování. Čili někdo tam musí nějaký Orwell, tam musí si sednout a říct tak, a teďka prasata budou tohle a psi budou armáda, nebo já nevím, jo, já nevím, co tam bylo, co bylo co, jo, prostě a kuřata budou tohle. A dokud tam je ten autor, dokud má kontrolu nad koherencí těch sobě odpovídajících schovávaček, vlastně máte ten kód, tak to funguje. Jenomže u mýtu to takhle není. Oni jsou často, jich jsou předávaný ústně v mnoha variantách, předávaný, jsou velice pestrý, každý vypravěč znova to nějak pojedná. Tam není žádný jeden autor, aby mohl kontrolovat, že se udrží tohleto, ty mýty se furt proměňují, to je kaleidoskop, jo. To prostě nefunguje takhle. Nemůže to být nějaká, to by musel tam někde napříč dějinama byl nějaký jeden mudrc, který to všechno kontroluje, aby to drželo. Jo? Takhle to nefunguje. Ale zase je na tom něco pravdy. Tak a aby jsme nemluvili obecně, tak já jsem si tady zase připravil jeden konkrétní příklad, jak lze všelijak, a teď některé z ty věci jsou vyložené, jsou reálně doložený, některý jsem si tak jako přitvořil, abych ve stylu určitýho autora to vyložil, tak na příkladě soumraku bohů, tedy závěrečný bitvě bohů a bohům nepřátelských sil, vedených Lokim, jich se účastní had, vlk
jakýsi plamený démon a tak dále, závěrečná bitva ze severské mytologie, tak já vám tady schválně navrhnu řadu čtení, aby bylo jasný, jak snadno se ty mýty nabízejí k těmhletím interpretacím. Tyhle ty interpretace jsou, některý z nich jsou teda ze sekundární literatury a některý jsem ve stylu daných badatelů dodávám já, jo, čili slunce. Podle Maxe Millera, slavního vykladače mytologie, je nejvyšším dramatem a fascinací člověka světelné drama. Souboj světla a tmy, který se snadno stává soubojem života a smrti. Pro člověka předtechnické doby je každý úsvit úžasný zázrak, kdy vítězné slunce poráží noční tmu a ve slávě se zdvíhá z horizontu, aby zaplavilo svět svým teplem a světlem. Tento zážitek triumfu, kdy tísnivá temnota je zahnána a nastolen jasný den, se pak odráží v mýtu. Je to cosi starobylého. Po 100 000 let člověk žil v hrůze noci a v radosti úsvitu. Ragnarök je pak nepochybně také odrazem právě této hluboké symboliky. Ne náhodou se mu říká také soumrak bohů. Symbolika soumraku je v líčení mýtu nepopiratelně přítomná. Příchod Ragnaroku je provázen rudnutím oblohy, dvojice vlků zhltne slunce a měsíc a po požáru večerní červánky nastane potopa, tedy úplná tma. Nový svět se rovná východu nového slunce a tedy nového světla. Ragnarok tedy jistě není nic jiného než myticky oživlé drama soumraku a úsvitu, které nás na hlubinné úrovni stále oslovuje. Jo, čili to je slunce. Rok. V podobném stylu jako Max Miller by James George Frazer patrně viděl v symbolice Ragnaroku odražené drama obnovy života v ročním cyklu. Ragnaroku předchází dlouhá zima, smrt bohu představuje smrt starého roku a zrod nového. Oběť starého krále či královny je nutným regenerativním aktem, bez něhož nepřijde jaro. Scény Ragnaroku jsou jistě odrazem dávných rituálů, které provázely oslavy konce roku, obratu uprostřed zimy a vítání jara. Iniciace. Jo, Mirča Eliade a badatelé věnující se tématu iniciace by si u Ragnaroku povšimli výrazné iniciační symboliky. Během iniciace obvykle iniciovaný symbolicky umírá, což se často znázorňuje průchodem vodou, například křest a jeho obdoby v různých náboženstvích. A transformace je trojfázová. Nejprve umírá staré já, následuje stav nebytí a nakonec se rodí nové já s novým jménem. A tak dále. Jo, smrt prostě, možná to odkazuje na drama lidské smrti. Jo, a tak dále, a tak dále. Čili je to celá řada aspektů. Je tam i toho Marxe jsem vám tam dal, to je ta propaganda. A trans, jo, je tam ještě jedna interpretace vlastní tomu Ragnaroku jako takovému, protože je obsažen v edický básni Vědmina věždba a tam je podle některých autorů odrazem extatického vidění vědmy, jež může být konečným zdrojem oné obrazivosti. Trans se v závěru projevuje nezastavitelným zíváním, což jsou obrazy polikání a otevírání čelistí a propastí, oslepujícím světlem a tmou, nepříjemnými pocity pálení a ledu. Vědma ztrácí kontrolu nad viděním a nakonec se zanořuje a ztrácí vědomí. Ragnarok je tak prostě výrazem závěru šamanistické extáze, jejíž dramatické výjevy uchvátily lidskou představivost. Tak, čili jak vidíte, mýty jsou jako takový krystaly, na který se koukat, hledět z mnoha stran, nabízejí se k řadě výkladů a napříč historií byly taky vykládány mnoha způsoby. Každý člověk si v ním najde svoje. A k tomu říká David Bynum, sama frekvence a evidentní snadnost, jakou humanitní vědci našli v narrativu, v tom vyprávění, to, co hledali, naznačuje, jak přesně věc odhadli ti, kteří poznamenali, že tyto tradice zrcadlí společnosti, v nichž se nachází. Není snad v povaze těchto tradic zrcadlit cokoliv, co se jim připíše v kterékoliv společnosti a poskytnout bádavému cizinci schematickou repliku jakéhokoliv kulturního subsystému, který mu padl do oka, ať už je to rituál, rodová organizace, ekonomický život, právo a spravedlnost, kosmologie, psychologie, politický řád, náboženské úvahy či cokoliv dalšího v kterémkoliv historickém období dané společnosti. Jo? Čili
To je teorie mýtu jakožto Rorschachovy skvrny. Ty dvě jakoby závorky, kusy toho kruhu, co tam jsou, tak ty mají říkat, že to, co je tam, tak je nejvyšší, posvátné. Jo? Není náhoda, že badatelé najdou většinou v mýtu právě to, co oni považují za nejdůležitější. Čili to odhaluje mě jako člověka, který považuje reflexy jako tu nejdůležitější věc, protože jsem to našel v mýtu, rozumíte mi, jo? Tak, teda David Bynum to našel v mýtu. Ale mně se to líbí. A tak jsem ho s radostí citoval, jo? Tak. A myslím si, že to je užitečná pracovní teorie. Mýty tím pádem to vysvětluje to, proč nabývají ty formy, jaký nabývají. Ve chvíli, kdy se snažíte zrcadlit víc věcí naráz, nutně vám vznikne nějaká surreálná forma. Ve chvíli, kdy chcete mít jenom jeden význam, můžete být doslovný. Ve chvíli, kdy potřebujete dávat smysl odsaď, tak nutně výsledkem je útvar, který je šílený. Jo? Je to snaha být mnohovýznamový. A to je něco inherentního tomu materiálu a mýty, to jak si... A je to něco, co jako nikdo nenadizajnoval. To je nějaký společenský fenomén, který napříč věkama se usadil zrovna v této konkrétní formě a lidi mají tendenci ho poslat dál, protože, a teď to bych fakt vnímal tak jako memeticky, jo, protože zkrátka tohohle zafascinuje ten mýtus. Z tohohle důvodu, tohohle, čili zvyšuje se pravděpodobnost, že to pošle dál, zvyšuje se a... Naopak, pak zpětný tlak té tradice, aby to, protože to učiní posvátným, tak se snaží to jako relativně stabilizovat, takže ono má tendenci se to najít tu formu, která je co nejvíc mnohoznačná a v ní se to relativně udržet, protože v tu chvíli už je to dostatečně posvátný na to, aby to bylo pro spoustu lidí zásadní. A to je ta forma, kterou to pak, tato podivná věc cestuje kulturou, oslovuje všechny, rozněcuje v lidech různé reakce a působí velmi mocně. Tak, mýtus a divoké myšlení. Jedna z věcí, která je charakteristická zvlášť pro, ale nejenom pro mýty minulých kultur, je jejich zvláštní divoký charakter. Vezmeme si konkrétní příklad. Výprava Odina za medovinou básnictví. Jo? Jenom abyste viděli, jak moc šílený mýtus může být. Čili příběh začíná tak, že dva rody bohů, Ásové a Vanové, vedli dlouhou válku, si který ani jedna ze stran nemohla vyhrát a nakonec se rozhodli uzavřít příměří, vzali takový kotlík a do něj naplivali obě strany. Jo? Mohli by se to navrhnout teďka Rusům a Ukrajincům, možná by to pomohlo. Nevím, tak... Naplivali do kotlíku a z toho se zrodila nejmoudřejší bytost na světě, Kvasir. Kvasir cestoval světem, učil to a jednoho dne dorazil k jistým dvěma trpaslíkům, který ho prostě zavraždili. Tyhle ty trpaslíci se celkově projevují dost psychoticky v celém tom příběhu a oznámili, že se zalknul vlastní moudrostí. Jo? Přičemž z něj vycedili jeho krev, smísili ji s medem a vyrobili z ní medovinu básnictví. Pak byl u nich na návštěvě jistý obr, Giling, a trpaslíci ho taky zavraždili. Jo, jak říkám, psychotický trpaslíci. Hodili na něj mlýnský kolo. Nevíme, proč mlýnský kolo. A pak, když jeho žena usedavě plakala, tak ji taky zavraždili. Já už teď nevím přesně, jakým způsobem. Ale, no a syn tady toho obra, Sutung, se vydal už jako jistě poněkud... varován, že trpaslíci možná nejsou úplně v pohodě, k ním na návštěvu, aby zjistil, co se tam děje. A rozhodl se, že se s nima vydá na plavbu, nasadil je na loďku, odplul s nima doprostřed moře a tam prohlásil, že
je z té lodi vyklopí, pokud mu nedají medovinu básnictví. Oni zapřísahají, že dají mu medovinu básnictví a on ji vezme k sobě a tam ji schová. Odin se rozhodne pro ní vypravit. Vydá se na cestu, říká si Bölverk, neboli zločinec, což já nevím, jestli se chcete někde uchytit na cestách, tak říkat si zločinec není dobrý nápad, že jo? Ale on si tak říká a nechá se zaměstnat u souseda toho majitele medoviny a u toho souseda se domluví, že za práci celé léto za 9 mužů dostane hlt medoviny od toho souseda. Čili je tady u toho Baugiho a udělá to tak, že přijde k 9 žencům a těm nechá nabrousit jejich kosy speciálním brouskem a ty kosy jsou úplně úžasně ostrý. A oni hrozně chtějí ten brousek, tak on jim ten brousek hodí a oni se oni tak perou, že se na zem všichni pozabíjejí. Takže Baugi přijde o všechny svoje pracovníky a Odin tím pádem pracuje za 9 ženců celé léto, kosí trávu a na konci léta si jde pro tu odměnu. Ale Baugi z toho Sutunga, z toho majitele medoviny, nakonec nedostane vůbec nic. Odin se proto rozhodne, že medovinu získá ilegálně. A spolu s Baugim vyvrtají díru ve skále, v níž ta medovina je. Odin se promění v hada, prolejzá tou provrtanou dírou. Baugi ho chce přitom zabít, ale Odinovi se podaří uniknout. Pronikne do skály, tam najde strážkyni medoviny, Gunnlöd, a 3 noci tam s ní chrápe v podstatě. A za každou noc strávenou s touto jistě krasavicí, naprosto netušíme, jak taková obrině byla pohledná, tak dostane napít z jedné nádoby a nakonec do sebe nasákne všechnu tu medovinu, promění se v orla a prchá směrem do Asgardu a pronásleduje ho Sutung, majitel medoviny, také v orlí podobě. A když už se Odin blíží k Asgardu, tak je mu tak těsně za zády, za ocasními pery, že Odin je z toho poněkud nervózní a vypustí část medoviny zadem. A říká se, že z této medoviny jsou všichni špatní básníci, zatímco z toho, co vyzvrací do kbelíků připravených v Asgardu, tak jsou všichni ty dobrý básníci. A tady vidíte vyobrazení, to první je teda z 19. století, jak se vyvrtává ta díra. To druhý je obrazový kámen z doby vikingský, kde vidíte nějakou ptačí osobu, která komunikuje s nějakou ženskou postavou, takže se badatelé domnívají, že to je Odin v ptačí podobě u Gunnlöd. A pak to poslední je z rukopisu teda v doby až křesťanský, docela pozdního rukopisu, ale je to teda z Islandu, ilustrace toho, jak Odin vypouští část medoviny zadem a část medoviny předem. Jo? Takže co to je? Ten mýtus je tam krev, plivance, zvratky, hadí, teda kakance, jsou tam hadi, orlové, přestrojování, přeměňování, sex, vraždění. Prostě je tam úplně, je to jako plný čehosi a celý je to jenom odpověď na otázku, jak vzniklo básnictví. Jo? No jak vzniklo básnictví? Kde se bere básnická inspirace? To nikdo neví, že jo? Ani vědci to nevědí. To neví nikdo, to je prostě tajemství. Jo? A mýtus o tom hovoří těmito zvláštními slovy, těmito zvláštními obrazy. Jo? Co to je práce? Takže poctivou prací to nejde, říká ten mýtus. Jo? Poctivou prací to nejde. Inspirace se nedá jako vydřít. Jo? Je to, třeba tam nějak jako, teď je tam nějaká jako erotická záležitost v tom, ale je to trochu, je tam ta návaznost na to, že to je podobný tomu, jako když Prometheus ukrad ten oheň, že jo, akorát teď to není od bohů, ale bohové to získávají, čili je tam tenhle element, co to je, je to prostě tady úplně, tak. A hovoří se teda o něčem, o čem se přímo hovořit nedá, pomocí nějakých silných obrazů. A já teď teda rovnou skočím k teorii, o kterou se pak v následujících bodech budu opírat konkrétně. A to je
vysvětlení toho, proč tam právě takovýhle konkrétní obrazy jsou, a to je, že se jedná o práci s metaforou. Jo? Zásadní role metafory. Daniel Chandler v doporučení hodné knize o semiotice píše vlastně základní věc. Akademický zájem o rétoriku, což pod tím si my nevíme moc co představit, ale jde o zájem o epistemologické důsledky určitých tropů, a tím se myslí metafora, metonymie, synekdocha, ironie. Oživili ve druhé polovině 20. století strukturalisté jako Claude Lévi-Strauss, Roman Jakobson, poststrukturalisté Jacques Derrida a Jacques Lacan a kognitivní semantici George Lakoff a Mark Johnson. Změna v akademickém diskurzu, která se projevila v mnoha oborech, byla nazvána retorickým obratem nebo diskurzivním obratem. Ústřední tezí tohoto současného proudu je, že retorické formy se hluboce a nevyhnutelně podílejí na utváření skutečností nebo skutečnosti. A co se tím chce říct? Pokusím se to ilustrovat v následujících příkladech. A jak se to váže k mýtu hlavně. Naše myšlení funguje analogicky. Jo. Můj oblíbený autor, Douglas Hofstadter, autor teda mimo jiné neuvěřitelné knihy Gödel, Escherbach, kterou nevím, jestli jste četl někdo Gödel, Escherbach? Nikdo? Tak doporučuju. Je to neuvěřitelný dílo. Fakt 777 stran z části napsaných formou dialogu Želvy Achila, toho mravenečníka a kraba. A nakonec zjistíte, že jsou to báze DNA, které spolu mluví, a zároveň symfonie, k níž tam dochází. A je to prostě, je to veledílo. Tak Douglas Hofstadter má velice speciální schopnost, a to je vnímat celý svět skrze analogie víc než normální lidi. Jo? Normální lidi to dělají taky pořád. On tam má takovou hezkou zkratku. Categorization is the name of the cognition game. Analogy is the mechanism that drives it all. Analogy is the motor of the car of thought. Neboli analogie se má k přemýšlení, jako motor se má k autu, což je samo analogie, že jo. Takže, tak, naše myšlení prostě funguje tímto způsobem. Já něco chápu do takové míry, do jaký je to podobný něčemu, co už znám líp, jo. Já prostě věci se zmocňuju na základě podobnosti, vůbec se orientuju ve světě na základě podobnosti, jestliže vidím židli, chápu, jak s tím předmětem mám interagovat jenom na základě mojí zkušenosti s tisícema židlí a vytvořením nějakého abstraktního konceptu pro operaci s židlema, a bez analogie by tohle vůbec nefungovalo. A jakmile kreativní lidi jsou kreativní, protože si dokážou představit, že nějaká věc není jenom flaškou, ale může být použitá i mnoha různýma jinýma způsobama, to znamená, v ní spatřují analogie napříč spektrem. A hlavně, co máme dělat, když mluvíme o věcech, které nejsou trojrozměrné předměty? O pocitech. O obecných konceptech. O abstraktech. Nemůžeme dělat nic jiného, než používat metafory. A to děláme. Jo? Prostě psychologie je plná metafor. Když někdo má depresi, tak to není, to slovo deprese neznamená nic jiného, než stlačení. Jo? Různý duševní stavy. Když mluvíme o hudbě, že jo, melodie stoupá a klesá, tak to tam nějako fyzicky nic nestoupá ani neklesá. To je jenom naše... No fyzicky centimetry nahoru... Jo, tak. Takže to je, jo, a je to v našem myšlení neustále přítomno. To, že stůl má nohy, to, že láhev má hrdlo, to, že, já nevím, co má, jsou takový ještě takový ty každodenní metafory, jo, že části těla jsou prostě přítomný všude možně, jo, že něco je že něco je zadní strana, záda, to se tak nějak propojuje. Jo? Čili tenhle ten mechanismus analogizování je všudy přítomný a v mýtu je nějakým zvláštním způsobem intenzifikovaný. Já vám teda dám jeden konkrétní příklad ze staroseverské mytologie opět, a to jsou části těla k částem světa. Stvoření světa proběhlo podle staroseverské mytologie tak, že z obřího těla, jakéhosi primordiálního obra, Ýmyho, se z jeho částí, poté co byl zavražděn teda, tak se z částí jeho těla staly části světa, zlepky je nebe,
Jo, čili celý náš svět je v hlavě vlastně toho Jimiho. Vlasy dali trávu a stromy, krev dala všechny tekutiny, kosti dali, dali skály, kameny a tak. Čili je tam analogie makrokosmu a mikrokosmu lidského těla a světa a je to něco, co známe i z mnoha dalších kultur. Je to to myšlení na základě podobnosti, který spojuje věci napříč světem, utkává jakousi síť smyslu, která je pro mytologii velice typická. Jedna z nejzajímavějších postřehů k tomu, který nás zároveň přivádí do srdce mýtu, bych si myslel, je v knize teda Marka Johnsona The Body in the Mind je výborný příklad toho, jak některé koncepty, které jsou úplně jádrový, tak vlastně nemají úplně slovní vyjádření. On tomu říká non-conceptual image schémata. Těžko vlastně to, já použiju ten jeho příklad, který funguje velmi dobře. On tomu říká konkrétně, to používá na tématu, schématu balance. On říká, jako děti máme zkušenost, že jsme v postýlce, jsme přikrytí, je nám příliš horko, odkopeme se, začne nám být zima. Zkušenosti tohoto typu, snažíme se stát, padáme dopředu, padáme dozadu a máme zkušenosti, různý zkušenosti typu nedostatku přebytku něčeho a v nás se začne vytvářet jakýsi koncept balance, rovnováhy, který v jednu chvíli pochopíme, že všechny tyhle ty jednotlivé příklady toho lidi na nás moc mluví, lidi na nás málo mluví, máme toho moc, máme toho málo, tak začnou srůstat dohromady do nějakého jednoho čehosi vnímání, který se v nás velmi hluboce usadí, jo, a umožňuje nám pak vůbec konceptualizovat věci jako... jednak se nám promítá do vizuality, takže jsou to takový ty testy, kdy máte prázdnou plochu a kousek od středu na jednu stranu a kousek nahoru máte černou tečku a spousta lidí jako strašně silně vnímá, že není uprostřed. Rozumíte mi? My máme tuhleto vnímání té balance, máme velice a není to tak, že jo, nebo to říká Joseph Campbell, že všichni ty filozofové a vědci, co se smějou těm domorodcům s těma magiema a tak, tak potom, když jsou na tom bowlingu a hodí tu kouli a ta koule letí trochu stranou, tak oni dělají... Rozumíte mi, jo? Tam je jako magická, sympatetická nějaká magie, která je, jako se týká té balance toho. My když vidíme, že ta tečka je na stranu, tak já to cítím v těle, že je blbě ta tečka, jo? A to se týká všeho. Psychologických stavů, jo? Já jsem, jo, nějaký v nerovnováze, hněvivej, nebo příliš, je tam cítím nerovnováhu, jo? Legální věci, i matematické rovnice, všechno je to založené na nějakým jako silným prožitku, jo, on tam říká, formální systémy jsou taky na systému rovnováhy, všechno to má na pozadí jeden velice silný prožitkově zkušenostní konglomerát jakýsi balance. Ta balance není úplně konceptuální, je to něco skoro fyzického a projevuje se to na mnoha rovinách, jo, třeba i v takových věcech, jako je náboženská oběť, vy prostě zaříznete nějaký zvíře, a doufáte, že z druhé strany přijde požehnání odpovídající míře té oběti, kterou vy jste vykonali. A hraje to s nějakýma hluboce vtělenýma představama v nás o tom, jak vnímáme balanci. Jo? Čili to je třeba jedna z těch polonevědomých věcí, která se může podílet na tom, jak se formují mýty nebo jak se formuje náboženství. A je to něco, co vlastně není nikde. Nedá se na to sáhnout a přitom je to silný a působí to. Tak, metafora a metonymie jsou dva nejčastější tropy. Krátký opakování toho, co znáte jistě ze školy. Metafora je založená na základě podobnosti. To znamená, jsou to věci, jsou metaforicky spojené, které jsou si podobné. Já jsem tady použil kopce, vlny a lidský těl a křivky lidského těla. A metonymie je spojení na základě dotyku. To znamená, ty věci si sobě nejsou podobné tvarově, ale vyskytují se nějak kontaktně spolu. Čili loď je kontaktně spojená s vlnama, protože loď bývá na vodě, jo, a břeh nebo pláž je kontaktně spojená s vlnama nebo s vodou, protože to je to, kam vlny dorážejí. A čili pláž
nebo břeh není podobný vlnám, vlny nejsou podobné lodi, ale ty věci jsou spolu spojený tímto způsobem. A teď mnoho badatelů pozorovalo tyhle ty dva způsoby, jako všudy přítomný v kultuře. James George Frazer ve Zlaté ratolesti říká, jsou dva základní zákony magie, a to, teda on samozřejmě jakožto viktoriánský antropolog na magii nevěří, ale stejně pozoruje u těch mnoha národů, který teda zprostředkovaně, jejich data zprostředkovaně schromáždil, takže všechny tyhle ty domorodci tak používají dva způsoby, imitaci a kontakiozitu, jo? Čili když chcete magicky ublížit nepříteli, tak uděláte třeba jeho podobiznu a do toho bodáte špendlíkem, jo? Nebo si od něj ukradnete kapesník, ten dáte na nějakou figurku a pak do ní bodáte špendlíkem, jo? Kapesník mu není podobný, ale měl ho někdy u sebe. Dva základní druhy asociace jsou, říká Freud, na základě podobnosti a na základě kontaktu. Zase jeho pacienti, klienti měli přesně tyhle ty typy problémů. Například, když někdo měl prostě, jedna jeho klientka třeba nemohla vstoupit do nějaký ulice, protože jí měla spojenou s někým, kdo pro ní byl tabu, nebo si nemohla koupit, já nevím, nemohla koupit pohlednici, na který byl vyobrazený jelen, protože jelínek se jmenoval ten člověk, který ho měla v oblasti tabu. Jo? Čili tyhle ty typy spojení si všímal Freud i u svých pacientů a Roman Jakobson ve své knize Fundamentals of Language zase spojuje se similaritou a kontiguitou, teda těmi samými principy, dva druhy afázie. Jo, ztráty jazyka. A George Lakoff a Mark Johnson ve slavné knize Metafory, kterými žijeme, nebo Metaphors We Live By, tak rozpoznávají jako velmi významný právě tyhle ty dva základní typy kognitivní nebo konceptuální metafory a metonymie. Čili je to něco, co je v nás hluboce vtělený a podílí se to na formování toho, jak mýty fungujou. Takže konečně se blížíme k závěru. Proč doprčit mýty nemluví přímočaře? Jo? Moje odpověď je, protože mluví o věcech na horizontu, spola neznámých. Jo? Jsou to otázky, jsou to věci, které jsou ne zcela známé. Horizont tu vždycky bude, proto i mýty tu nutně vždycky budou. Jsou to ty věci, které nejsou v plném světle, ať už principiálně, prostě, že nelze je poznat, nebo jsme tam ještě jako nedolezli a až tam naše věda doleze, tak se ten horizont stejně posune. Tady už nebudeme hovořit o mytologii, ale ta mytologie bude zase o dva kroky dál. Jo? Druhý důvod, protože se snažím mluvit o mnoha věcech naraz, to, což jsem tady už říkal, jo? To je ta forma toho mýtu, vzniká vlastně v snaze fascinačně oslovit, nebo nabaluje se tímhletím perlorodkovým způsobem. A potom teda jsou to syntetické obrazy, syntetické narrativy. Nutně nesedí na nic přesně, působí šíleně, ale o to víc jsou vlastně chytlaví. A protože věcí, hovoří o věcech příliš komplexních, já tomu říkám bujon, můžeme tomu říkat jinak, že jsou to otázky prostě jako, já nevím, jak v krátkosti říct něco k lidský smrti, nebo takhle, jo. Ty mýty vlastně syntetizujou příliš komplexní věci. My to vidíme i dneska v těch konspiračních teoriích, že jo. Jejich problém je v tom, že jo, tak s naší společností se nese spousta velice negativních pocitů. Ty pocity jsou reální, spousta lidí žije nějaký nešťastný životy a absentuje v nich smysl. Jejich reální životní podmínky jsou taky nešťastný a tak dále. A je strašně těžký přesně pojmenovat příčiny tohoto stavu. Je to kombinace psychologických, sociálních, politických, je to strašně komplexní. A proto je jednoduchý vlastně udělat nějakou syntézu a spatřit tam, já nevím, ilumináty. Jo? Někdo mocnej
Ono to do nějaký míry je pravda, že jo? Tak když si tam představíme nějaký bankéře nebo něco takového, no tak lidi, co mají peníze, tak samozřejmě mají daleko víc moci, mají vliv na spoustu věcí, mají přístup k nějakým politickým rozhodováním a tak dále, čili zrno pravdy v tom je, akorát je to tak zjednodušený, že z toho vzniká teda nějaký mytický obraz. Jo? Tak. No a to je takový výhled do budoucna, bych se chtěl s tím, co jsem vybádal v oblasti klasické mytologie, s tím, co jste tady viděli, tak jako načrtnutý ty načrtnutý ten, ta logika toho mýtu, jakým způsobem mýtus vzniká, jakým způsobem je ten jazyk toho mýtu strukturovaný a tak, tak se chci podívat blíže na téma moderních mýtů a už to mám i jako trochu rozkategorizovaný, jednak starý dobrý náboženský mýty, tomu se moc věnovat nebudu, ale jsou tady pro pořádek, jednak sny národů, to znamená politický a národní mýty 20. a 21. století, tam se zvlášť ve 20. století se dá krásně, že jo, komunismus a nacismus a tak dále, to jsou jako vlastně mytologické konstrukty úžasný, ale i ten jako náš vlastní jo, národní mýty, tomu se věnuje kolega Radek Chlup. Tam se toho dá vytěžit, že většina národů má svoje úžasné vyprávění o tom, jak vznikly, který je samo výsledkem takového jako mýtotvorby. Vědoucí a ovčané, to je teda téma konspirační mytologie. Hvězdy stříbrného plátna, mytický vzorce v popkultuře. Proroci apokalypsy, obrazy konce světa, hlavně klimaticko-ekologického. Potom krystaly a UFO, to jsou mytické obrazy v ezoscéně, tam je jich spousta a tam už vlastně je to jako zase spíš blíž k té klasické mytologii. A potom kněží pravdy, no, mytologie vědy, hlavně tedy přetrvávající étos osvícenství modernity. Tak, čili já doufám, že jsem vám teďka, že jsem vás teda jednak úplně neuspal a jednak, že jsem vám předestřel jednak něco o tom, co by mýty mohly vůbec jako bejt, jaký jsou problémy s tím to omezit jenom na oblast klasické mytologie, řecký, římský, indický a tak dále. Čemu jsou ty starý mýty podobný dnes v náznacích, jak se někdy mýty dostávají i do, řekněme, popularizace vědy, když se snažíme něco říct jednoduše, když se snažíme z něčeho vyhmátnout ten silný narrativ, tak se nám do toho přirozeně dostává mytologie, že mytologie není vždycky nutně špatně. Mytologie je prostě příběh, který hýbe lidmi, jo? Který má nějaký silnější schopnost inspirace, emocionální motivace a tak dále. Potom jsme si ukázali něco o těch klasických výkladech mýtů, spíš takových těch, jako, jak to říct, snadněji vyložitelných, protože vlastně už trochu pasé. Potom jsem se snažil, a to jsem musel vzít nejvíc hopem, a když tak se k tomu můžeme dostat diskuzi, se pokusil načrtnout trochu, jak fungují ty tropy, metafory, mytologický jazyk. A na konci teda spíš jenom tak jako, že náznak toho, návrat k tomu, co jsem říkal i během té úvodní části, totiž co jsou ty oblasti moderní mytologie, kam bychom se mohli začít po očku koukat, nakolik to prostě je mýtus. A tímto vám děkuji za pozornost a jsem zvědavý na vaše otázky. Tak já moc děkuji za krásnou přednášku. A ještě než se pustíme do diskuze, tak několik tady ještě organizačních záležitostí. Jednak připomínám příští týden přednáška Lubomíra Peške o projektech na záchranu ohrožených druhů ptáků. A ještě bych si dovolil upozornit na přednášku, která bude za 14 dnů, která vlastně s tou dnešní aspoň částečně souvisí, protože tady budeme mít Petra Janečka taky z Filozofické fakulty, etnologa. A budeme si, on už teda jednou pro nás přednášel online a jednou přednášel v rámci cyklu Věda kontra iracionalita. A tentokrát si budeme povídat o tom, jak vznikají vtipy. A připomínám teda, že tady máme tuhletu knihu, kterou získá autor nejlepší otázky, kterou potom určíme na konci s panem přednášejícím.
A... Tak do toho. A ještě důležitá organizační záležitost, protože tady vidím spoustu nových tváří, takže prosím, jednak kdo bude mít otázku, tak nech se prosím přihlásí, jako nechci tady vidět, že se tady budeme přeřvávat. A za druhé, tady budou roznášet na ten mikrofon, takže vždycky prosím počkat na tento mikrofon. Děkuji. Takže prosím, nech se přihlásí ten, kdo má nějakou otázku. A online nějaký se neobjevili? Jo, to se můžu podívat. Tak jo. Takže má někdo nějakou otázku? Ano? Dobrý večer. Já mám vždycky takový pocit, že v lidské civilizaci je nějaký podíl lidí, kteří spíš těm mýtům budou věřit a další podíl lidí, kteří tomu spíš nebudou věřit. Tak by mě zajímalo, jestli ten podíl, poměr mezi těmito dvěma skupinami je zhruba tak stejný v Evropě, na různých světadílech, v Africe, Asii a tak dále. A jestli byste věděl, jestli se to nějak vyvíjelo historicky, jestli třeba u nás v Čechách, že teď se zdá, že nejsme zas tolik na ty mýty jako dřív, jestli je to úplně to tež, co jsme byli v minulosti, anebo nějakým způsobem dneska věříme víc na horoskopy, než věřili lidi dřív a tak dále. Jo, děkuju. No tohleto se, děkuju za otázku, tohle se strašně špatně jakkoliv měří. My nemáme, rozhodně neexistují, nebo jako hodně bych, nikdy jsem narazil na studii, která by měřila věření v mýty. Jestli se něco měří, tak je to příslušnost k různým náboženstvím, což ale nemusí být to samý. Jo? Čili je to tak, že třeba Čechy jsou velice zajímavý případ státu, kde naprostý minimum obyvatelstva se identifikuje s nějakou náboženskou skupinou. V tom jsme teda oficiálně nejateističtější nebo jedni z nejateističtějších asi vedle Estonska prostě států na planetě, ale zároveň máme konkrétně v Čechách vysoký procento a jako zase je problematický určit, jak vysoký, ale lidi, kteří jsou součástí toho, co by se dalo nazvat alternativní spiritualita, to znamená všechno od čaker přes horoskopy po všelijaký krystalový zářiče, vibrace, já nevím co všechno, já to nemyslím nějak špatně, jo, to někdy zní směšně, někteří z vás se usmívají, ale prostě tak to je nějaká taková jako víra a těch lidí zdá se velké množství a nevíme přesně, jak to změřit. Jo. A napříč dějinama už vůbec, těžko říct, my jenom víme, že vždycky tady byla nějaká vrstva, řekněme, kriticky smýšlejících intelektuálů, který to jako máme doložený díky tomu, že například z antiky, že jo, přesně včetně pak z renesance, pak z osvícenství, zvlášť máme díla lidí, kteří se velice kriticky nahlíželi na svoje současníky i na svoje předchůdce, ale jsou to jenom konkrétní jména. Statistiky nikdo nedělal. Já bych možná ještě upozornil na jednu věc v matrikách, v historických matrikách, kde jsou záznamy z doby pádu Rakouska a Uherska, začátek první republiky, kde zřejmě náboženství přestalo být povinné, tak jsem tam objevil spoustu záznamů typu odpadl od katolické církve, tak možná tady by stálo aspoň za pokus se podívat, kolik lidí opravdu si oddechlo, že teď už nemusíme a můžeme přiznat, že je nám to jedno v podstatě to náboženství. To určitě no, ale tak to je zase součást naší vlastní historie, kdy je to, jak to říct, ta Češi mají nedůvěru k institucionalizovanému náboženství, velice silnou, a prostě proto, že máme tu historii naší jako národní vzpoury v podobě husitství, která byla poté nějakým způsobem potlačená, čili jsme žili pod někým cizím a v rámci národního obrození vlastně vznikla tahle ta koncepce toho nás podrobených. Jo? Řada současných katolíků to třeba vnímá opačně, že vlastně to byla doba světla, nikoli doba temna, ale to je jedno. Čili tohleto smíkání
nás dovedlo, to smíkání, jako ten život pod... naše konkrétní osobní historie nás dovedla k tomu, že krátce, že v době, kdy vznikala první republika, tak spousta lidí z národních důvodů přestoupila k husitské církvi a potom ale v podstatě se vytratilo jejich náboženství docela. Pak přišlo komunismus, že ten aktivně ignoroval náboženství ale ten se trefil do nějaký český nátury v tomhletom ohledu, která tady jako byla, že to je odpor proti zvlášť katolické církvi. Tady měl tu dlouhou tradici už od husitství, takže v tomhletom si to podalo ruce a je to součást jako naší povahy nějakým způsobem, no. Čili u nás je to číslo vysoký, ale já si nemyslím, že všichni ty, kteří se odpadli od církve a všichni ty, kteří se nehlásejí k náboženství, tak jsou čistí ateisti. Já si myslím, že řada z nich věří takzvaně v něco, že jsou to ty, jak říká Halík, něcisti. A to je jiný případ, než lidi, kteří jsou zcela, jak to říct, sekulárně ateisticko-vědecký, jo, s tím, že tyhle ty termíny všechny jsou problematický, protože, jak jsem se tady snažil říct, tak spousta lidí, který... jedna z věcí třeba, jak lze poznat, že někdo je zabarvený do náboženství nějakým způsobem, je pokud chová silný odpor k náboženství, jo. Prostě to byl ten případ komunismu, že jo, komunismus je vlastně sekulární náboženství, mající sekulární dogmata, mající představu prvobytně pospolné společnosti, to je jako ten ráj, pak došlo k těm všem problémům, že jo, pád, a potom se blíží ta budoucí komunistická skvělá budoucnost, to je ten nový ráj, máme tam proroky, to je jako Marx, Engels, Lenin, máme tam kněží, máme tam instituce, máme tam svátky, máme tam prostě všechno, je to náboženství, akorát nemá Boha, ale jinak je to skoro, jo, a velice silný. No a čím se projevovalo extrémním odporem k náboženství? Právě proto, že je to kryptonáboženství. Jo? Čili já vždycky, když vidím někde silný odpor k náboženství, tak jako si říkám, jo, proto já pořád čekám, kdy ten Dawkins konečně konvertuje. Ne, to byl vtip, samozřejmě. Ten hrdině domašíruje až... Já vám dám, když tak ještě slovo. Tak teďka jsem tady viděl otázku v chatu. Já si teda dovolím se taky na něco zeptat. Četla jsem onu na začátku zmíněnou knihu Zelené náboženství a přišla mi víc jako dojmy naházené na hromadu, než nějaký konzistentní a odargumentovaný výklad. Není třeba k dispozici něco lepšího na podobné téma, které mi jinak přijde dost zajímavé? Ano, existuje několik báječných textů, tak jako z patra David Pepper, Environmentalism bych doporučil, myslím, že tak se jmenuje, ale tak jakože... ale bibliografii jsem rád dodám, až budu mít chvíli se jako podívat. Já takhle spaty všechny texty, které jsem použil a citoval, si nepamatuju, ale moc rád dodám, jestli já se tam pak na ten YouTube podívám a jestli to tam zůstane jako otázka, tak já tam prostě vrznu 4 nejužitečnější knihy, které jsem k tématu četl. Jo, tak ono, tohle je sice v chatu, ale ten chat by tam taky měl zůstat. Ne, vždycky tam zůstanou všechny otázky, teda. Už se stalo, že tam něco zmizelo. Ale tohle zrovna je kolegyně, která je spoluorganizátorka, takže to by tam zůstat. Výborně. A jednak děkuju za přednášku, bylo to fascinující. Já mám dotaz na něco, co se tam objevilo vlastně okrajově nebo implicitně, jednak v té nějaké jako existenciální rezonanci mýtu v nás a potom v tom zrcadlení, v tom Rorschachovi, v tom, jak vlastně čteme ten konglomerát, že jo, ten neúplně jasný tvar. A mě vždycky fascinovalo jako naše osobní mytologie, úplně privátní mytologie. Protože tu máme vlastně každý
i když ji tak nenazýváme něco, jako zabýváme se svým osudem, proč jsme tady, proč nás přitahují někteří lidé. Prostě naše osobní mytologie, která je nějak tvarovaná, dá se vlastně na mýtus dívat jako prizmatem osobní, téhleté osobní mytologie, nebo ho zkoumat vlastně? To je otázka, kterou jsem ještě nedostal, ale tak já teda, abych přiznal barvu, tak já vedle toho, že působím na Ústavu filozofie a religionistiky, tak teďka jsem terapeut ve výcviku, čili já si vlastně dělám terapeutický výcvik a zároveň už pracuji s klientama a je to, toto je oblast, kdy se já osobně dostávám nejblíž k té osobní mytologii lidí a si myslím, že pak je to trošku jiná kategorie, že pointa mytologie je ta sdílenost, že to spousta lidí se na tom nějak protne. Ve chvíli, kdy to začne být ta individuální věc, tak samozřejmě tam člověk potkává věci, které zná, ale jsou zkombinované do takové unikátní věci u každého člověka, že je to prostě, nevím, no, to je fakt, je to už oblastí jako individuální psychologie, no, a mýtus je o kolektivních reprezentacích, že se to právě protne lidstvo na tom nějakým způsobem. Ale oni vodíka nepřichází. Ona se odráží, ona jo, se jo, jako v nich jo, odráží, jo, že jo? Takže jo, jako ten... jo. Je to věčný dialog toho, že jo, já abych pochopil něco, co přichází zevnitř mě, tak se opírám o věci, které jsou kulturně sdílené, a naopak zase tam něco přidám, že jo? Každý autor, který napíše knihu, dělá komiks prostě nebo něco, tak přidává zase kus ze sebe do toho, do té společné polívky. Takže každý přidá jednu tu vrstvičku toho, jednu vrstvičku, tý perly. Jednu vrstvičku jako... perly, tak. Děkuju. Ano. Děkuji. Tak máme zase něco v chatu, nemáme, takže další otázky. Ano. Já bych som mal otázku na vás jako na religionistu trošku v širších souvislostiach témy. Po roku 89 jsme boli svedkami, že u nás v různých modných vlnách začali prenikať různé pseudofilozofie, různé systémy, které nemali koreň v našom duchovnom a kulturnom priestore, ale boli efektné nejakým spôsobom. Raz sa ma pýtal jeden pán napríklad, čo si myslím, že je reiki. Tak som odpovedal stručne, že reiki, to je skratka na ceste do neba. Lenže do neba žiadne skratky nevedú. No. Videli sme tu takých, ktorí sami doma neboli prorokmi, napríklad Sri Chinmoyi a podobne. Skratka, takýchto vln bolo viacej. Teilhard de Chardin, katolický modernista, to už nazval kedysi vyprazňovaním duchovného priestoru. Lebo berieme si vlastne len ten vonkajší efekt, nie tú duchovnú podstatu. Takže moja otázka znie, či sa česká religionistika zaoberala, alebo mala by sa zaoberať týmto vyprazňovaním duchovného priestoru, pretože vieme, že ten vlastne nikdy neostáva dlho prázdny. Vždy sa najde skôr či neskôr niekto, kto sa do neho chce natlačiť. No tak religionista podobně jako antropolog a další badatelé věnující se náboženství nebo mytologii nebo rituálu, nebo jak to nazveme, tak mají jednu zásadní, jak to říct, podobně jako lékař se snaží držet Hippokratovu přísahu a držet člověka při životě, chránit lidský život a tak, tak my máme jako podobnou implicitní přísahu a tou je nehodnotit to, v co někdo věří. Zda je to hloupý. Samozřejmě občas my jsme taky jenom lidi, takže já si poslechnu něco o nějakých ufonech a samozřejmě se uchechtnu. Já se neubráním se uchechtnout, ale jakožto religionista, to se uchechtl Jan Kozák, normální člověk, jo? Ale religionista se neuchechtl. Ten prostě jenom řekl, zajímavé. Jo? A čili je tam ta snaha o postoj nestrannosti. Nehodnotíme, jestli nějaká
nějaký obraz nebo nějaká tradice do naší kultury patří nebo nepatří. Nehodnotíme, i když já si můžu 10krát myslet, že některé, já nevím, tradice jsou hloupý nebo vyprázdněný, tak já prostě tento hodnotící postoj mít nemůžu, jakožto badatel. Já se snažím nestranně studovat, co to jde nestranně studovat a maximálně reflektovat. To je podobně, jako když mi fakt přijde do té terapie klient, já můžu cítit nějaký odpor k tomu klientovi, ale já ho zkoumám a říkám si, aha, proč k tomu člověku cítím takovej odpor, ale nejednám jakoby pod tlakem toho odporu, nebo se snažím se prostě spíš to použít jako příležitost k sebereflexi. Takže já na tohle to bohužel musím odpovědět tak, že religionisti v tom nemůžou nic udělat, protože my nejsme aktéři ve světě toho, kterou duchovní tradici bychom měli prosadit, ale jsme ty, kdo se to snaží pozorovat. Trochu, je to trochu jako pasivní, ale ten ideál je vlastně nezasahovat do toho. Samozřejmě má to svoje hranice, tak třeba poměrně asi dobře známý kolega religionista Zdeněk Vojtíšek se věnuje studiu nových náboženských hnutí. Některý nový náboženský hnutí, řada nových náboženských hnutí je úplně v pohodě, ale některý nový náboženský hnutí mají vnitřní problémy, dochází tam k nějakým tenzím, dochází tam k nějakému třeba i porušování zákona, nebo je to na hranici etiky a on je prostě poradcem u řady státních aparátů a jako radí v tom, jak s tím zacházet, a je to někdy eticky velice náročný, ale to, abychom, já si nemůžu prostě dovolit, jako můžu v hospodě si pak s váma povídat a říct, že něco mi přijde blbý, ale jako religionista nemůžu o něčem tvrdit, že je to jako míň fajn než něco jiného. Děkuji. Další otázky? Já se pokusím na tohle stručně navázat. Můžeš ještě posoudit potom, jestli ta otázka je relevantní, ale mám pocit, že teda religionistika, nakolik jsem to pochopil, stojí v takové specifické situaci v rámci toho vědeckého přístupu k věcem, že ona si teda zároveň uvědomuje to, že každý ten přístup ke světu je nutně mytologický a jde pouze o to, jestli si to uvědomil nebo ne. Takže i ta religionistika je teda nakonec v nějakém ohledu mytologická. Tak by mě zajímalo teda bez ohledu na to, že ona je do nějaké míry podřízena tomu nároku, který se klade na vědu, ale jaký je ten její příběh, nebo jaký teda... to je na dlouho, ale děkuju, že tohle to vlastně je něco, co tady mohlo zaznít. Jak jsem na začátku říkal, jak tam byl ten logos a ten mythos proti sobě, tak je pravda, že tím, že religionista zároveň se snaží tvořit díla, které jsou racionální, založený na historickém zkoumání, na sociálních datech, na prostě poctivý filologii a tak dále, a překládat jazyk mýtů do něčeho, co je srozumitelný i pro lidi, kteří nevěří v tu danou mytologii, tak je teda na straně toho logu. Současně ale snaha pochopit, jak funguje ten mytos, nás posouvá víc a víc k tomu, že vlastně jakoby zíráme do propasti, propast začne zírat do nás, dochází tam k nějaký kontaminaci. A to je ještě jako jedna rovina. A jiná rovina je, že ten logos sám je vlastně nějak jako propojený s tou mytickou rovinou v tom, že každý, že přestože se snažíme být racionální, tak nám tam vždycky jako nějaké vyprávění do toho pronikne, to vyprávění je často motivující a tak dále. A religionistika tohle, já nevím, teď nevím, jestli dokážu vystřelit od boku, jako ty, je to mnoho proudů, prošla si od nějaký takový jako univerzalizující
jak to říct, idealizující eliadovský fáze, kdy prostě je to všechno, všechny světová náboženství jsou, se dají jednoduše srovnávat, je to nějaký jeden systém, který se dá studovat z jedné perspektivy, která je teda nějaká taková platonicko-postkřesťanská eliadová, a na to následovala reakce, že vlastně náboženství už ani vůbec neexistuje, že to je nesmyslný termín, že prostě vlastně jsme religionisti jenom proto, aby zůstávaly ty katedry religionistiky a my jsme dostávali ty naše ubohé peníze a že to je celý fake a tak. A teď je to podle mě tak rozdrolený na tolik různých malých tradic, která každá si řeší svoje, jsou tady nějaký prostě lidi, co se věnují postkoloniálně religionistickým studiím a ty řeší něco úplně jiného než kognitivisti, který se měří elektrický napětí, když do vás pouští proud a měří, jestli se při modlení je vám dobře nebo ne. A prostě to jsou úplně jiný východiska, úplně jiný směry, čili neexistuje nějaká jedna religionistika, existuje řada religionistik a já tak maximálně jako můžu mluvit o tom konkrétním mixu, který vzniká třeba na našem pracovišti nebo ve mně, ale to je tak všechno. No. Tak na tu poslední věc bych se ještě dozeptal, že na tom pracovišti, nakolik jsem schopen to sledovat, tak vlastně vzniká takový zájem o to, jak se spolu skládají nebo soupeří ty aktuální vyprávění v české společnosti, nebo i jako... nakolik je ta česká společnost součástí nějakých jako globálních teda vyprávění, tak mám pocit, že vy teda v jistém smyslu se stavíte do role takových pečovatelů o ten diskurs. Chápu to správně, že tam je teda takováhle jako intence? Aha. Pečovatelé o diskurs. No, já si myslím, že jedna z věcí, co se nám děje, jakože religionisti jsou trénovaní k tomu, aby se jako naučili vciťovat, ten náš přístup, teda pražská religionistika, nebudu mluvit za nikoho dalšího, je snaha o to vcítit se do nějaký relativně vzdálený tradice, porozumět jí. A to způsobuje například jistou tendenci se vciťovat nebo mít porozumění i pro současné fenomény, které jsou například, nevím, nějakou většinovou inteligencí dnešní společnosti vnímané jako negativně. Čili odtud naše vciťování do konspiračních teorií, naše vciťování do politických mýtů. Religionista se snaží tlumočit a zprostředkovávat, protože vlastně neexistuje, z našeho pohledu neexistuje nějaká jako jedna finální vědecká pravda, ale jsou různý jako tábory, který mezi sebou se snaží mluvit, a religionista vlastně je tlumočník. Takže i proto je ta snaha tlumočit mezi buď různýma politickýma mýtama, nebo mezi, řekněme, mainstreamem, nebo takovým tím, jak to nazvat, mezi konformním mainstreamem a mezi konspiracistama, tak prostě vlastně Mě i na nějaký osobní rovině trápí, že společnost je hodně rozpadlá na ty extrémy, který spolu vůbec nemluvějí, a přitom trocha rozumný konverzace, sdělování těch východisek, tak prostě teda ten typ tlumočení i mě osobně je blízký a myslím, že i teda mým kolegům na ústavu, že to je něco, co jsme si z té religionistiky prostě odnesli, protože vidím šílenou tradici, vidím nějaký jiný uctívače, nějakých prostě pekelných bohyň někde, a když se nad tím chvíli se tomu věnujete, tak prostě zjistíte, že ono to jako dává smysl, že to je nějaká adaptace na tu lokální situaci, že ta společnost je uspořádaná takhle, tady to tam plní tuhle funkci, a teď ono vám to tam začne tak jako z toho vyvstávat. A to samé se týká naší dnešní společnosti a jejich takzvaně šílených forem. Všechno jsou to funkční adaptace v rámci možností. Všichni dělají, co můžou. No. Díky. Další otázky? Dobrý večer. Tak já bych měl otázku z terminologie. Jestli nějaký rozdíl mezi pojmem mýtu a pojmy třeba báje, pověsti, legendy? Aha, jasně. Díky.
Jo. Tak to pole se dá samozřejmě rozdělit velice, velice pěkně. To dělá řada badatelů, kteří se právě věnují takovému tomu pak už definování mýtu. Tak jedna z věcí je, že mýtu se vymezuje často proti legendě a proti pohádce. Jo? Zatímco báje je vlastně spíš synonymum mýtu, tak legenda se často odehrává jakoby v našem světě, zatímco mýtus se odehrává většinou v nějakém nadsvětě a jeho účastníci jsou často bohové. Tady teď mluvím o tom fakt klasickém vymezení, zapomeneme na chvíli na konspirační teorie, to by bylo složitější. A legenda je oproti tomu jakoby v historické minulosti, to znamená je umístěná někde, ale dějou se tam zázračné věci, oživují se lidi, že jo, jsou tam nějaký jednorožci a tohleto, čili jsou tam ty bájný zvířata, ale je to umístěný do našeho světa a účastníci jsou buď nějaký hrdinové minulosti, nebo nějaký jako pseudohistorický postavy. Takže to je legenda. A lidi věří, jo, u mýtu a u legendy, jakoby ty tradenti v rámci té kultury mají za to, že to tak je. A pak je pohádka a tam jakoby nikdo netvrdí, že to tak je, že se to tak stalo. Tam všichni jako vědí, že to je jenom povídání. Jo? Takže u té legendy prostě ty čtenové té kultury a u toho mýtu, tak to považují za pravdu, nebo jakože jo, to je ono. A u pohádky je jasný, že tam je ta vzdálenost, že je jasný, že to je jenom příběh. Ale ten samý vzorec, ten samý obsah vlastně může být třeba v pohádce i v legendě, nebo v mýtu i v pohádce. Takže vlastně ten kráv Artuš je spíš legenda, teda podle toho, co tvrdíte. Artuš je spíš legenda. Jo. Stejně asi jako Přemysl Oráč, Bivoj a tyhle ty... Přesně tak. No, jo. Je to, jako abychom byli přesní, tak je to legenda, ale pro různý účely se vlastně hodí někdy hodit legendy a mýty do jednoho koše, například ve chvíli, kdy člověk třeba je analyzuje z hlediska psychologie, tak pro lidskou, jako prostě pokud to vykládáme nějak jako psychologicky, pokud v tom hledáme nějakou tématiku třeba osobnostního rozvoje, cesty hrdiny nebo tak, tak je vlastně jedno, jestli to je mýtus nebo legenda, protože to jako tu lidskou psyché odráží obojí stejným způsobem. Dobré, asi všechno. Díky. Díky, další otázky? Jo, tak pošel to tam, prosím. Určitě. Pripadá mi veľmi zaujímavé, že nie jeden z tých, ktorých by sme mali považovať za korifejov racionalizmu, naznačoval mnohokrát viacej ako svoj racionalistický postoj. Napríklad sám Einstein povedal okrem mnohých iných podobných výrokov, že kto rozlišuje medzi minulosťou, prítomnosťou a budúcnosťou, nepochopil zmysel fyziky. Uh-huh. Alebo aby sme boli bližšie, jeden z hlavných racionalistov a skeptikov v Čechách, doktor Grigar, je sám hlboko veriacim. Uh-huh. Ako si vysvetľujete vlastne, že tí, ktorí by mali byť a boli a sú protagonistmi racionalizmu, vlastne uh-huh. akoby druhou nohou boli v niečom inom, tom, uh-huh. čo je predmetom napríklad vášho výskumu? Uh-huh. Uh-huh. Jo, to je hodně zajímavá otázka. Já se domnívám, že my lidi dokážeme udržovat skutečně věci leckdy kompartmentalizovaný. Že prostě my nemusíme být nutně koherentní. Já jsem někým jiným, nevím, doma a někým jiným, když tady stojím a přednáším a někým jiným, když sedím na křesle terapeuta a prostě, čili já si myslím, že my takhle procházíme celou řadou různých menších vesmírů a na každý z těch vesmírů máme část naší osobnosti nasměrovanou a já myslím, že je úplně jako přirozený a aby řekl až samozřejmý, že někdo, kdo je vědec, věnující se vlastně jako upírající svoji racionalitu na nějakou oblast zkoumání, ať už je to třeba nějaká biologie, zoologie nebo astronomie nebo cokoliv dalšího, tak současně může mít vlastně s tím úplně disjunktní oblast nějakého osobního, duchovního a
vztahování se k něčemu, co se stejně vědecky nedá nějak pojednat. Takže já tam nevidím, naopak mi to přijde takový jako přirozený a lidský. No. Tahle ta, že každý z nás má v sobě několik různých vesmírů. Dává to smysl taková odpověď? A právě tato nekoherence není prazáklad psychického defektu osobnosti? Prosím, co bylo to první? Tato nekoherence toho člověka jako celku, či není prazáklad defektu z hlediska psychiky toho konkrétního člověka? No. Takhle na obecné rovině já na to prostě nedokážu odpovědět. To bychom museli brát případ od případu. Já jsem přesvědčený, že pro nás lidi je právě normální, že jsme inkoherentní, že jsme inkonzistentní a že je to něco, co nás vlastně činí svým způsobem odolnějšími, protože nejsme jakási monokultura duševní, že máme v sobě několik různých modů fungování, alternativních. Je to jako, když si někdo pěstuje zkrátka víc variant toho, má víc k dispozici víc prostředků, víc přístupů, víc nástrojů. Čili v tomhletom já jsem spíš na straně. Mně to samozřejmě taky vždycky přišlo zvláštní, že někdo zároveň se může věnovat, já nevím, s plným zápalem evoluční biologii a být zcela v táboře z toho standardního, třeba dneska teda neodarvinistického modelu a současně být silný věřící. A je to taky jako přijde zajímavý, ale přijde mi to fakt jenom zajímavý. Nepřijde mi to nějakým způsobem překvapivý nebo děsivý, ale to jsou moje osobní názory, tohle to fakt ne, jako religionistika na to rozhodně nemá žádnou odpověď. Možná psychologie, ale takhle spaty vám odpověď nevymyslím. Děkuji. Další otázky? Jo. Takže teďka nevím, kdo se hlásil dřív, ale tady pán, takže... Tak... Ještě jednou, tady na Karlově univerzitě, kromě tady těch ušlechtilých fakult přírodovědných, jsou nějaké, které jsou pro mě zahalené jakýmsi tajemstvím, teologické fakulty. Jestli byste věděl, co se na nich vůbec učí, jo. A jakým způsobem to zkoumá vaše věda, váš obor, to, jo. Co se na nich učí. Tak, děkuji za otázku. Já se vám dobrovolně přiznám, že nevím většinou, co se na nich učí. Jediný, kde mám jistý, prostě je to moje omezení, já jsem se nikdy v životě o křesťanství příliš nezajímal, mám tam docela slepou skvrnu, z dějin křesťanství znám jenom to, co se tak týká obecně evropského středověku, a mě to prostě příliš nezajímá. A už vůbec mě osobně příliš nezajímá křesťanská teologie, čili jsem se tomu vždycky vyhýbal a dokonce to považuji za svoji silnou stránku. A ne, ale to je prostě, to je jako celá osobní věc. Jediný, kde mám do toho trochu vhled, jsou moji kolegové na Husitský teologický fakultě, kde prostě se věnují normálně religionistice, konkrétně třeba zkoumání současné religiozity a vlastně se to s tou teologií nějak neprotíná. Jenom jsou institucionálně tam. Jo? Čili to... Jsou to prostě odborníci na slovo vzatý a ty jako tak tam vím, co dělají a vím, čemu se věnuju. Je to prostě religionistika se specializací na současný náboženský směry, náboženský hnutí, anebo prostě jako postmoderní situaci třeba u nás, alternativní spiritualitu a tak dále, plus je tam ta odbornost Zuzany Kostičový na majský náboženství. Takže
To jsou prostě, a jistě věřím, že nějaký další kolegové, já teďka z hlavy vám samozřejmě tady neřeknu, jistě řadu z nich i znám, akorát nevím, kde přesně sedějí, jestli jsou asociovaný s tou nebo s onou teologickou fakultou, já vlastně takhle moc zorientovaný nejsem a obecně ty jako osobnostní oblasti a jak probíhají vnitrofakultní, tohle to jde trochu mimo mě, čemu se věnují, no asi teologii se věnují na teologických fakultách. S religionistikou teologie nemá nic společného, religionistika je sekulární studium náboženství, je to přesně takovýto studium, nebo by mělo být takovýto studium, kdy vy se snažíte z hlediska nějakého sekulárního, humanistického, vědeckého pochopit, jak funguje náboženství, porozumět tomu, nebo to nějak vysvětlit podle toho, jak jste zaměřený, jestli víc na tu vysvětlovací nebo na tu chápací stránku. Teologie je naopak studium prostě náboženského modelu zevnitř toho náboženství. Je to tradiční věc tady vlastně z důvodu tradice stále ještě existující. Já bych asi nejradši, kdyby buď existovaly taky teologie všech ostatních světových náboženství tam někde, aby člověk tam neměl všude jenom to křesťanství, ale jakoby to jsou moje osobní přání. Tady to je všechno v záznamu, všichni budou vědět moje osobní tady. Jo, prostě bych nejradši něco, nějaký, jako aby tam ty šamani se věšeli z těch stromů prostě. To by se mi líbilo. Jo, nějaký extatický prostě, nějaká teologie činem. No nic. Pardon, to není úplně odpověď na otázku. Kolegové na teologii se věnují teologii, ale také existují po různých teologických fakultách usazení různí religionisté, který jsou současně prostě normální religionisti, kteří studují různý světový náboženství nebo obecně náboženství z toho svého hlediska. Ale vnitřní fungování teologických fakult mě uniká. Tak prosím vás, já mám takovou otázku přímo na vás, možná trochu mimo téma, jestli to nevadí. Jedna z vašich profesí je psychoterapeut, jestli jste to pochopil. Takže vy jste vlastně vystudovaný psycholog? Ne. K tomu, aby člověk mohl být psychoterapeut, jenom část psychoterapeutů prochází výcvikem a má za sebou vystudovanou nějakou školu asociovanou s pomáhací profesí, jako je třeba psychologie nebo sociální práce nebo tak, nebo jsou to lékaři, psychiatrové, ale existuje nemalý procento takových, který přicházejí normálně s nějakým humanitním vzděláním jiného typu, protože ono to vlastně nevadí. Ten můj je čtyřletý výcvik, během kterého já prostě dostanu, nebo jsem z velké části už dostal jako všechny ty podstatný instruktáž, všechny ty supervize, všechny ty skupiny a tak dále, zajistějí tuhle tu funkčnost. A je to tradiční věc, jako řada slavných autorů a slavných psychoterapeutů minulosti. Třeba jeden z mých velkých vzorů je Marie Louise von Franz, žačka Karla Gustava Junga, a ta byla podobně jako já vystudovaný klasický filolog, jako latina, nebyla vystudovaná psycholožka nebo nebyla to lékařka, ale prostě absolvovala výcvik, absolvovala instruktáž a to rozhodně stačí. Já jsem si k tomu, mě k tomu dovedlo to, že já jsem si v rámci religionistiky, že jo, velice důležitá část religionistiky je psychologie náboženství, kde já jsem vždycky byl, jak to říct, velice nadšený čtenář a pozorný čtenář prostě zakladatelů té hlubinné psychologie, Freuda, Junga, ale i dalších autorů, hlavně teda z té freudiánské a jungiánské tradice. A mně se to tak jako v jednu chvíli samo napojilo, že vlastně už mám přečteno z těch Freuda a Freudiánů, Junga a Jungiánů takové množství, že já jsem chtěl, aby se teda ta moje teoretická znalost začala přelívat do nějaký praxe. Chtěl jsem znát reální lidi a jejich reální problémy, aby to nebyla jenom
spekulativní teoretická záležitost, a tak mi to přišlo jako vlastně dobrá cesta vpřed. No a ještě, jestli se můžu zeptat, jaké využíváte psychoterapeutické metody? Jestli vyloženě vycházíte z těch metod klasické psychologie, psychoterapie, nebo tam aplikujete vlastně něco komínat pozemského nějakou? Ne, já se to má ten výcvik je analytická psychologie, to znamená jakoby jungovská tradice, a přestože existuje velké množství různých zajímavých metod, většinu času já prostě se svýma klientama normálně mluvím o jejich životních problémech a prostě je to standardní mluvící terapie, žádný vymítání ďáblů a nic jiného tam nedělá. Jsem nemyslel vymítání, ale třeba meditaci nebo nějaké jako výklady ze zhůra. Ne, tak občas, ano, občas práce s obrazem, občas imaginace, občas jo, jako většinou, když přijde sám práce s výkladem snů, z nějakých symbolů, co člověk se mají tendenci vnucovat do života, no, tak se začneme zkoumat, věnovat tomu, kde se, proč se to bere, jak se to bere, s čím to souvisí a tak dále. Ale ve skutečnosti, jako ke svým vlastním údivu, tu mytologickou látku vlastně zas tak často k tomuto, když ty sny se objeví například, který si teda říkají trochu víc o nějakou mytologii, tak jdeme spíš k osobní historii toho dotyčního klienta, než k tomu, abych do toho dostával. Jo, mně vlastně přijde s odstupem ten Jung docela zajímavý v tom, že on v době, kdy napsal některé ty svoje stěžejní díla, tak procházel docela solidní psychotickou epizodou. takže to je jako svědectví taky o tom, že on si opravdu sáhnul hodně na dno a z toho dna vyškrábnul spoustu zajímavých obrazů, ale já vlastně skoro doufám, že takhle hluboko se svými klienty nebudu muset jako zajít, protože já nevím, mě záleží na jejich duševním zdraví a já jako často snažím, jak to říct, nekopat příliš hluboko, jo? Tam jsou ty prostě balrogové a ty by člověk, pokud nemusí, jo, tak by neměl budit balrogy. No já se ptám právě z toho důvodu, že abych si udělal pořádek v hlavě, tak jsem vyzkoušel jako spoustu psychologů a přišlo mi, že ta klasická psychologie, že mě jako nedokáže pochopit, že je jako málo vnímavá a první, kdo mi pomohli, byli vlastně astropsychologové až aha, jako tahle ta oblast, no, takže jako... Víte, co vám funguje, to je to vždycky taky o osobní otázce. Jo? Nejde vždycky jenom o metody, ale jde taky o to, koho potkáte, jestli vám sedne, jestli mu důvěřujete. Ale jo, taky mám třeba klienty, který zároveň dochází k nějakým, řekněme, EZO těm. A jak říká Jung, že jo, sám wirklich ist, was wirkt, neboli pravdivé je to, co funguje. A v psychologii to platí. Pokud vás vyléčí, jo, tohle, no tak proč ne? Jako lidská psyché je strašně spletitá, tam je takových vrstev, jestli vás nějaká seance s nějakým šamanem, nebo prostě nějaká, já nevím, tady amazonská psychedelická zkušenost, nebo výklad karet, nebo cokoliv, jako je tolik cest a každý z nás je fakt v tomhletom, o tom je taky terapie, že je individuální. Tam není jeden režim, který by se dal použít. Tak já dám teďka prostor otázce z chatu, která byla poměrně dost krátká, nevím, jestli bude krátká i odpověď tady. Proč je v mýtech tolik krutosti? Proč je v životě obecně tolik krutosti? Jo, tak mýty... V mýtech je hodně nejenom krutosti, ale i sexu a dalších velice silných fenoménů. Prostě mýty jsou intenzivní a krutost
je jenom jako je jedna z těch věcí, která se tam vyskytuje. Podle mě krutost možná není to klíčové slovo. V mýtech se hodně často pracuje s tělem. To se tam děje. Velmi často se tělo krájí, velice často se tělo nějak proměňuje, velice často se s tělem nějak nakládá. A je to takový jako trochu bezohledný, když bychom si to představili v reálném životě, tak by to byla asi krutost, ale v tom mýtu to tak braný není. A není to jenom specialita mýtu. Předtím, než začali upjatý viktoriánský autoři cenzurovat pohádky, tak ty byly taky pěkně v uvozovkách krutý. Jo? Je to ta originální nebo nějaká starší verze té Karkulky, tak to tam prostě jsou tam střeva všude a krev a mrtvý sestřičky a šplhání na strop zbrocená. Prostě je to mega brutální. A nevím, no, tak já myslím, že jeden z aspektů toho taky je, že my lidi zjevně asi, abychom se té krutosti tolik nedopouštěli, tak si potřebujeme odžívat i někde trochu jinde, proto jí máme třeba taky plný filmy dneska, že jo, a řada dalších. Čili ty mýty v tomhletom směru taky možná jenom channelovaly část týhletý lidský agresivity, která alespoň v představivosti se chce nějak rozvinout. Ale velká část toho není primárně krutost, ale myšlení tělem. To znamená, že my mýtus myslí, je myšlení konkrétního, znamená, my myslíme v těch konkrétních předmětech, takže například, když tvoříme svět a chceme říct, že svět původně byl jakousi organickou jednotou, ale teď už není a teď už je rozdělený na nějaký separátní sféry, tak to vyjádříme obrazem rozkrájeného těla. Tam nejde o tu krutost, tam jde o to, že abychom zažili svět jako celek, tak k tomu použijeme to lidské tělo jako ilustraci. A ta krutost je takový jako byproduct toho, že myslíme tím lidským tělem. Takže to je asi moje odpověď. Děkuji za otázku. Děkuji za odpověď. Teď jenom na chvíli přeruším, protože ona v opulse sama vypne tady systém, takže já to udělám rovnou. Dobře. Aby se tady potom narušilo. A při té přírodčasky se zeptám, vzhledem tomu, že je 19.25, tak jestli mám ještě chvilku, nebo jestli už byste chtěl skončit. Já bych to viděl na poslední třeba jednu, dvě otázky a pak bychom se rozpadli, co? Dobře, pak bychom teda ještě určili, kdo získá knihu. Ano, ano, dáme teda, až nám vyjede plátno, tak dáme teda ještě poslední. Ano. A vzhledem k tomu, kolik, že tady vidím ruce, který už se hlásili předtím nesčetněkrát, tak bych prosil... Tak bych prosil ruce, který se ještě nehlásili. Viděl jsem tady tři, takže ještě můžeme... Ještě tak jo, tyhle tři otázky. Dobře. Takže to vezmeme takhle postupně, jo? Já jsem se chtěl zeptat, proč peklo trestá hříšníky? Není to nelogické, jako odpadlíky od Boha by mělo přece odměňovat? To je pravda, že jo? To je pravda. No, tak to je podle mě, protože to je celý propaganda, že jo? Tam určitě čeká ďábel se Snickerskama. Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat, jak jste mluvil o tom nekonečným, nebo o tom nafukování těch mýtů, že to začíná střevlí a končí to zavražděním Leviatana. Hmm. Tak jestli to je tak, že to stoupá, pak se to zastaví a pak se začne jakože kultivovat, tak jak to je třeba teďka s křesťanstvím, že jo? Že křesťanství teďka je hodně těch frakcí a oni tu omáčku ředějí, že jako to je jenom taková metafora a nechápejte to tak doslovně, ono to bylo přece jenom trochu jinak, tak jestli ty mýty se jako začnou od někdy kultivovat anebo se nafukujou... Jo. Až do nekonečna. Jo, děkuju moc, to je dobrá otázka. Je to tak, že máte pravdu, že to není tak, že by se ta ryba pořád jenom zvětšovala. Ono to chvíli roste a potom ve chvíli, kdy se to stane součástí nějakého organizovaného náboženství, tak pokud ten mýtus má to štěstí, že se propracuje do nějakého kánonu, jo, například se stane součástí Bible nebo součástí nějakého jiného
náboženského kánonu, nebo alespoň nějakou, součástí nějaký přidružený tradice, že se prostě o něm tak všeobecně ví, je součástí nějaký ústní tradice a je poměrně rozšířený, tak v tu chvíli se vlastně začne ta, minimálně v kontextu jak i třeba Indie, tak tady z Evropy, tak začnou vznikat, nebo Arábie, tak začnou vznikat, nebo Číny, začnou vznikat nějaký komentářový tradice, který vlastně se snaží ten mýtus reflektovat. Ten mýtus se nějak ještě dál trochu, jako pokud je v ústní tradici, tak se může proměňovat, ale pokud je v kánonu, tak už je fixovaný a už se jenom mění ty výklady k němu. Takže se řekne, je to myšlený doslova. To je takový fundamentalismus, jo. Nebo se řekne, ne, je to celý metafora. Jo, začne se s tím nějak zacházet, ale ve chvíli, kdy se dostane teda do nějaký té svaté knihy, tak v tu chvíli už ten text minimálně je zafixovaný. Pokud to žije v ústní tradici, tak se to ještě může proměňovat, můžeme to zachytit v různých transformacích. A kultivace, tak určitě, no, abych řekl, že čím ta tradice, že jako jedna z věcí je, že se v jednu chvíli začne řešit, jak moc doslova je to myšlený, minimálně v kontextu teda naší západní tradice a logicky vyplynou ty základní možné odpovědi, buď je to zcela doslova, nebo je to myšlený, nebo je tam několik vrstev, nebo je to nějaká alegorie, nebo je to prostě myšlený, nebo to má jenom duchovní význam a tak dále. Takže pak vzniká tenhle ten... Je to odpověď na vaši otázku? Jo, jestli to jako prostě do nekonečna, nebo se někde zastaví a pak padá. Jo, no, někdy i zanikne časem, že jo, pokud zanikne, tak to se stalo mnoha kulturám. Tak a ještě poslední otázka tam vzadu? Jo, v rámci severské mytologie známe tradičních 9 světů. Ano. Jestli jste slyšel o 10. a co? Desátým čem? Desátým světu, jestli jste na to někde narazil. Nenarazil, dokonce i těch 9 se říká tak jako, když mluvím o těch primárních pramenech, tak to, kterých 9 to má být, je až výsledek dnešní moderní spekulace, protože tam se říká jenom 9 světů, ale neřekne se, který to jsou. Takže v těch primárních pramenech to dokonce není. Jo? Že to, že to má být... já nevím, Asgard, Hel, já nevím, Jotunheim a tak dále, tak to je výsledek už dnešní. A vy znáte nějakou současnou tradici, která hovoří o 10. světě, jo? No, je to zmíněný v Rikeru, dejme tomu, což je jako velice novodobá, jako neopohanská, jako dejme tomu. A v čem ještě jednou to jméno? Riker. OK. A co to je za svět teda, jestli můžu vědět? Spekulace. Svět nevíme, spekulace? Ten název není. Jo, takhle. Chtěl jsem vědět jenom, jestli o tom něco. Ne, nevím. Dobrá, děkuji. Jasně. Tak jo. Díky. Tak. Takže nám zbývá tady poslední povinnost určit, kdo získává knihu. Jestli máte nějaký názor na to? Nebo to mám určit já? Určitě to vím. Dobře. Tak já využiju poradního hlasu kolegyně. A to mám otázku sám. Děkuji. Tak jo. Tak jo. Já ještě jednou moc děkuji za zajímavou přednášku i diskuzi. A teďka, kdo chce, tak se s námi může přesnout do nedaleké restaurace. To je od nás pro tu chvíli všechno. Mějte se. Děkuji za pozornost a skvělé otázky.